Nazdar přátelé modeláři, měli bychom se vidět, slyšet, všechno být v pořádku. Já vás tady opět vítám o 20 hodin později. A dneska nás teda čeká vylosování dalšího modelu pro březen. A následně se pustím asi do pokračování toho Horneta, jak jsem asi začal včera. Takže plán je, všichni tady vítám, jsem rád, že jste dorazili opět, jak včera, tak dneska. Včera to bylo výživný, dneska to bude, doufám, že neméně skvělý. A pustíme se do práce. Jak jsem říkal hnedka z začátku, tak dneska vybereme model pro nadcházející měsíc, a to sice měsíc březen. Já jsem si tady všechno, doufám, připravil, tak, a zároveň si to ještě pustím tady a mrknem na to, jo. Takže pro únor to byl teda vrtulník, uzávěrka končí příští sobotu 29. takže do té doby, nebo to je jedno, 29. nebo 1. v neděli, to asi celkem jedno, mi to všechno naposílíte, kdo bude chtít soutěžit, a potom vlastně týden na to vylosujeme ty výherce. A zároveň dneska teda vybereme ten model na ten březen. Takže jdem na to, já to tady ještě nachystám. Snad je to všechno a ještě si musím kliknout tady a tady. Tak a už to je. A takže jinak, ještě abych nezapomněl. Dotazy pokládejte zase ve tvaru EMEA modely a váš dotaz, jo, mi se to zvýrazní, takže to uvidím lehčeji a můžu na to odpovědět konkrétně já, na zbytek od dotazů, kterých si nevšimnu, můžou odpovědět správci Míša s Leošem. A ještě v pořadu budou padat sprostý slova, proto by se na ně nikdo neměl dívat, jo, takže komu vadí sprostý slova, tak si to vypněte nebo stlumte, nebo nevím co, nebo to vydržte. Jdeme na to, přátelé, mám to tady nachystaný, pouštím desktop. Boom. Takže, zase to otíslovaný, jo. Tady si můžete všimnout, že Star Wars Star Trek se vrátil do slosování. Uvidíme, jak to dopadne. Takže to je jednička, letadla, jo. Dvojka, trojka, čtyřka. Pětka technika, šestka moderní technika. Sedmička lodě obecně. Vrtulníky teďka teda losovat už nebudem, protože jsme dělali nyní, takže to vypadlo. Osmička všechny auta, nebudu to nějak kategorizovat, a devítka právě Star Wars plus vesmírná technika, kdyby si někdo chtěl postavit místo Star Treku, Star Warse, nevím, tyho Apollo, jo, tak klidně může, je to spojený, tyto dvě skupinky, jo. Tak, máme to jasný, já už jsem to naťukal do generátoru, to znamená rozsah je 1 až 9, a teďka zmáčknu tlačítko vygenerovat. To, co padne, to budeme dělat, jo? Takže mačkám teď. A je to sedmička, přátelé. Takže se jdem podívat zpátky, co je sedmička. A jsou to sakra lodě. Takže jo, jsou to lodě. Jdem se na to mrknout. Já to tady pnu. Takže v měsíci březnu se budou stavět lodě. Jak se na to tváříte, přátelé? Doufám, že máte stejnou radost jako já, protože jako já teoreticky bych tam mohl propašovat toho Bismarcka, jo. A jo, Leošek jde na ponorku, Leošek tam má ponorku, to jsem viděl na vlastní oči. Takže to je jasný. Tom chce letadla, tyjo, Tome, tak si postav letadlo, ale bohužel nebude soutěžní. A jdem se mrknout, já se mrknu, co tam je, zase vám dám nějaký tipy, do čeho bych se pustil já, kdybych soutěžil taky, nebo pokud budu soutěžit. Naklikám to desktop, tady, takže lodě, jo, jdeme na to se mrknout, tvoje. Jdem se na to mrknout, tady je Profanchmakery Yamato, jo, od tamky, je to sakra dobrý, má to 1,5 miliardy dílů, 1,2 miliardy. Nejsem si jistý, zdali by to někdo stěhl ten měsíc, jo, ale pokud jo, tak klobouček dolů. Jinak co tady je, ne? Enterprise, to bych si dal. To je moderní Enterprise, tady je druhoválečná Enterprise, jo, ta loď, tyjo, je legendární, Tirpitz. je tady hodně věcí, já si myslím, že to asi nemá cenu procházet, protože je toho fakt hodně. Tady toho Bismarcka dělám. Warspeed, Titanic, že jo, taková ta klasika, tyjo. Nějaký torpedoborce, já si podívám, když to srovnám třeba podle ceny. Od nejnižší ceny. Takhle. Třeba jako konkrétně tady tím věcičkám bych se asi trošku vyhnul, jo, protože to nemá smysl, bo je to fakt jako piece of shit. Ale jako pokud je schopný modelář, tak zvládne všechno.
Takže jo, jsou tady lodě, tady toho hodně, takže se můžete vybírat, můžete ponorku, civilní loď, nějakou tady tu rybářskou loď, jo, je to úplně jedno, parníky, cokoliv, váleční lodě, letadlové lodě, nebo respektive bitevní lodě, letadlové lodě, je tady toho fakt mraky, takže stačí vybrat. A myslím si, že to bude hodně zajímavý, no, těším se na výsledky, protože je to hodně velký rozsah modelů, který se můžou stavět, takže doufám, že vás to bude bavit, stejně jako mě. Třeba tady to se mi líbí. To vypadá pěkně, tyjo. Vypadá to vůbec zle. A tak dále, no. Tady jako tohle, jo, tohle. Tady nemám ani náhodou obrázky stavebnice. Vypadá taky dobře celkem. Je toho mraky, hele, je toho mraky. Konkrétně jich je 149 a když odfiltruju ty, co nejsou dostupný, tak jich je... Jo, hele, já jsem nedal, tak pardon, 114, jo. Jsem se uklikl, mi to trošku zmáklo, takže vydat můžete mezi 114 modely u mě na shopu, pokud samozřejmě nechcete kupovat u mě, nebo už máte, tak se vůbec nic neděje, jo. Kupte si to kdekoliv, pokud máte loď, vemte si tu, kterou máte, jo, jak jsem říkal minule, není to podmínění vůbec tím, že se to musí ten model koupit u nás. Samozřejmě ti, kdo to koupí u nás, mají šanci ještě potom na jednu výhru, jo, náhodně ho vyberu, jo, takže vlastně i když to spatláte a stačí to jen poslat a samozřejmě koupit u mě na shopu, tak máte šanci na výhru, jo, takže to si myslím, že je dobrý. Tak, přátelé, mrknu na vaše reakce, na vaše protažený ksichty. Já doufám, že s tím jste v pohodě, já jsem s tím úplně v pohodě, mě to nevadí. Já jsem trošku chtěl auto, konečně si jednou zkusit, ale... koukám, že... Míša už má vybráno, tak to je dobrý. A... Leošek taky, to mě zajímá, co to bude. A sakra, no, dobrý vkus, ale kucí, dobrý vkus. Fox píše, že má to je sakra dobrá, sakra drahá, je to drahý jak malý pes, no, tyjo. Je to drahý jak malý pes. Ale jako fakt je tam obrovský rozsah, jak cenovej, tak samozřejmě i jako úrovní obtížnostní, jo. To znamená, že myslím si, že se zapojit může fakt každý, kdo dá prostě 2,5 kg lodě takhle dohromady a slepí to, jo. Takže já si myslím, že to bude v pohodě. Přátelé, máme teda vylosováno, na březnu to jsou lodě, jedno jaký, lodě, ponorky, civilní, plachetnice, vory, jo, pozadě cokoliv, co plave na vodě, jo. A má to aspoň lodní šroub nebo nějaký pádla, jo. Tak, doufám, že se to stejně nadšení jako já. A co to máš za spray? Jo, toto, prosím tě, to jsem se odnaučil kouřit. A odnaučil jsem se kouřit tím, že jsem byl 2 roky závislý na nikotinových žvýkačkách. A když už jsem mohl štípat dráty hubou, tak jsem přešel na nikotinový spray, jo. Je to intenzivnější prožitek, řekl bych. Ale zase jsem na tom závislý, jo, takže on to je, si člověk nejbere. Takže to je, podstatě to nahrazuje. Chuť na cigaretu. A v podstatě jsem 2,5 roku úplně čistý, když nepočítám teda ten nikotin instantní. Tak jo, přátelé, dneska teda já jsem si nic nepřipravoval, protože jsem byl celý dopoledne pryč. A takže budem pokračovat v tom Hornetu, doufám, že vám to nevadí, že se s tím v pohodě, protože já s tím v pohodě jsem. Těšil jsem se na to. Takže já si teďka tady vytáhnu návod. A mrknu se, já jsem trošku poladil světlo, zkusím vám přepnout scénu, doufám, že to bude fungovat. Jo, a že by to nemělo být tak intenzivní, jo, to světlo, ale i tak, ty vogo, no možná je to lepší, že jsou vidět ty černé nápisy, ale i tak to je přesvícený, jo. No nic, no, nedá se svítit, a možná ještě dám takhle, tak to vlastně, jo, no, zkusím takhle. Čili, v dnešním díle, nebo já jsem včera skončil. Tady, respektive tady, to jsou ty křílka, ty směrovky, výškovky, stabilizátory. A měl bych se posunout sem na ty exhaust nozzles, což jsou v podstatě trysky, laicky řečeno, nebo já to říkám trysky, jo, nevím, co to jmenuje, prostě trysky. Pak jsou tady podvozky, to bych si mohl připravit klidně píďo. Ale to tam stejně budovat až nakonec. Následujou klapky a přední brzdy. Což je tady a tady.
Tam já nevím přesně, to si musím ještě pojít na net, jak to tam je s tou červenou, s tou červenou barvou, protože ono je totiž, nebo novější letadla, nebo možná i starší, jako mě když tak opravte, ti, k tomu, kteří tomu rozumějí, tak měli vždycky tady tu náběžnou hranu, ten kousek první nabarvený červeně, že když vlastně ta brzda byla spuštěná, sklopená, tak tam právě přilizala ta červená barva. A stejně tak u klapek, jo, to měli. Takže to bych si tam rád dal, ale nejsem si jistý, jestli to má Hornet, takže já se podívám ještě v rychlosti na net. Potom tady už je kompletace, to je víceméně v pohodě, to jsou taky ty drobnosti, no, to mě vůbec nebaví. A výzbroj, jo. Jsou tady nějaký palivovky, raketky. A doladěný překryv kabiny. A hotovo, jo, jde se do finále. Už jsou tady poslední věci, čili kompletace a už jsou tady markingy, které se jsou hezký. A já nemám rád takový ty strašně zmalovaný, jo, takže tohle bych si nevybral, i když jako je to celkem pěkný. Tohle bych si taky nevybral, protože to je bledě modrý. Zlatýho dragona bych si taky nevybral, protože to je taky strašně jako přebarvený. Že já kdybych si musel vybrat z tohoto, tak bych vzal buď toto, což je takový víc do šedy, já mám rád ty šedivky, anebo bude u oldschoolovýho, to je tom keťáka, jo, tyjo. Takže já bych asi, kdybych si měl vybrat, tak se tomu tady toho šedýho, protože ten se mi líbí nejvíc. A to je asi vše. Pak už tady nic není, mám dojem, jsou tady ještě nějaký stencils, což jsou ty popisky, kterých tady je jako najebatých. Ale to je v pohodě. A potom tady ještě Eduard doporučuje nějaký super rezinový výrobky, raketky a tak. Tak jo. Tom píše, že plavidlo ještě nestavil, že to je fakt vyzván. Tak výborně, výborně. To jsem rád. Takže já teďka popřemýšlím teda čím začít, protože toto mám. Toto teďka řešit nebudu, to si stříknu bokem všechno, nebo teďka si myslím, že chci dělat, teďka budu spíš lepit. Takže bych si mohl připravit teoreticky podvozky, to bych asi mohl, ty logo. To bych asi mohl, takže udělám podvozky, to budu stíhat, pak tam dám ty klapky. A to si myslím, že bude pohodě. Já se ještě mrknu teda na tu černou barvu, když si, pokud někdo víte, tak mi to ještě napište, jestli to měli nebo ne. Já to zkusím prohledat v rychlosti ty internety. Takže přepnu scénu, chvilku teda se budu koukat tady do komputeru, protože si to potřebuju najít. Ale byla to vlastně, se můžete dívat se mnou, že jo? Jak se to jmenuje? Hornet FA-18. Aspoň se mrknete, jak hledám. No víš, ono to asi. Tak, já vám přepnu scénu, ještě mám malý moment, tady si to schovám, aby tam nebylo nic důležitý. Přepnu vám cenu a můžete se dívat se mnou, jak hledám referenční fotografie. Takže vlastně napsal jsem Hornet FA-18, přepnu jsem se do obrázku, jo. A teďka tady musíme najít, k tomu připíšeme landing, protože to je přistávání. A zkusíme najít, tyjo, tady jsou tady ty přesně tady ty červené čárky, jak jsou tady. Ty jsou uvedeny v návodu, jo. A oni měli právě i u těch klapek, takže já potřebuji najít teďka to. Jak přistávají Horneti a nejlépe fotku ze zhora, jo, což bude trošku asi problém, protože tady je všechno z boku, ty logo. Tady. Aha, no tak nemají, ty vole. Tady přesně, tady když oni vysunou ty klapky, a to je možná úplně jiný princip, no, těch klapek, proto to tam nemají asi. Tak tady někteří, OK, tak to je asi vyřešený. Tím pádem tady to není, tady to taky není, ty při startu, tady mají ty přední sklopený ty brzdy a tam to taky není, takže se to nemusí dělat, tím pádem to tam můžu nalepit rovnou, OK. Tak to je férový, trošku mě to mrzí, ale co se dá dělat, doba je zlá. Protože mi se tam ta červená strašně líbí, jo. Tady ještě zajímavost jedna taková, že tady mají mít tady to křidílko, nevím přesně na co slouží, asi skrz nějakou aerodynamiku, možná nevím přesně, ale v návodu to tam je. Čekaj, já si myslím FA-8, ale to není přiloženě verze. A když si tady proskoumám, to je rozostřený jako prase. Tenhle to zase tady nemá. Tak asi ta moje verze, tak tady tento, jo, má to tady, Hlens. Tenhle to má taky tady.
Mají to, ale já to tam nemám, nechápu, proč to tam nemám. Dobrá kamufláž, ty vole. To jsou nějaký blbosti. To ještě musím poladit, protože tady v tom návodu, to jsem právě řešil z začátku stavby, že tam o tom byla ta zmínka. Ale jako v kamuflážích tady ten asi to nemá mít, no, nebo nevím, jak to tady je. To je to nějaký divoký, to se ještě o tom řeknu. Čili, ty červený proužky tam nejsou, nebo ty červený nátěry, takže to je asi vyřešený, tady hned co, taky nic. Jo, tady to křídlko, o tom se bavím, no, že já ho tam teďka v této verzi asi nemám, ale nevím, jestli to je verzi, nebo čím to je. Tenhle, ten tam není vidět, nebo to tam nemá, tak asi dobrý, jo. Asi dobrý. Takže jsem si ověřil, že teda to červený tam dát nebudu, že to nechám je na těch, u těch krytů podvozkových šachet. Tím pádem je to všechno vyřešený, tady by to bylo vidět asi nejlíp. Tady jsou ty křidílka, tady taky. Tady Hans, nevidím ho, nebo tam není. No. Nejsou tam, tak je to vyřešený. OK, takže tam švihnuli ty klapky. Dobře, přepnu zpátky do studia. Tak, doufám, že se vidíme. Já vlastně se ještě nevidím teda, ale já doufám, že jo. A. OK. Landing flaps, no to mi nenapadlo tyhle. A, tak se ještě podívám teďka. Tady, landing flaps. Obrázky, no ale nejsou tam, nikde to nemají to červený. Je to vyřešený, no. Ono totiž je tam trošku, oni se nevysouvají, ale oni jsou součástí toho křídla, oni se jen jakoby posouvají dolů, takže tam to nedává asi moc smysl, no, proto tam nejsou. Tam je jiný princip těch klapek, tyjo, takže... Jo, že se nevysouvají z křídla dolů, ale že jsou, že se jen takhle zalamujou, asi hádám, jo, takže proto. Tak je to vyřešený, přátelé. A teďka ještě ty křídílka mi tam trošku matou, ty vogo, protože já tady vidím skoro na každém modelu. Tady ten nemá zrovna, člověče. No asi záleží verze od verze, no, ty vole, asi. A nebo ty vole, dvojmístní je nemají a jednomístní, jo, to je nějaký divný. Jednomístní má. Tady taky jednomístní. A počkej, tam ještě zkusím najít. Protože, tady ta Hasegawa je původně, nebo ta stavebnice je pro dvoumístní, jo. Akorát, že Eda to asi předělal do jednomístní, nebo nevím. Two seats. No, ty vole. Tady. Nemá, vole. To je ono, vole, dvoumístní je nemají. Ty vole, to je nějaká blbost, ne, ty vole. A tady zase jsou. No nevím, ale nebudu chytračit, prostě to tam nedám, jo, tady zase, někteří to mají, někteří to nemají, takže to beru asi, že to je nějaký od verze, verze od verze. Tak, hele, Adam, IT kokos, my děláme teprve tank, až jsem začátečník. To vůbec nechápu. Ale, Adame, buď dělá, že nejsi konečník, ne, nebo začátečník, nebo nejvíme. Tak jo. Co použiju dneska za farby? Ptá se Marek. Hele, dneska asi žádný ještě. Dneska budu ještě lepit. Já si to teda tady naladím. Takže udělám teďka v rychlosti. Udělám ty podvozky. Tam to bude easy. To si v podstatě kolečka do toho dávat ještě nebudu. Že jo? Ty mám ty rezinový, takže si pak musím stříknout zvlášť. Takže si udělám ty nohy. To bude rychlovka. Jo? Pak se přesunu na ty klapky a na ty brzdy. To hádám, bude asi taky rychlovka, dám je složený, že tady ty vole, to je úplně strašně složitý ty vole, tady nějaký K40, blablabla, ty vole, co to je? Tady budu potřebovat hoši poradit, protože v tom asi vůbec nevyznám, ty vole, to je složitý jak křižovka vlastně, pustím to na to. Zkusím to nějak natočit, ať to takhle vidíte, ale ať tam nesvítí moc toho světla, jo, takže takhle snad by to mohlo být dobrý. A já tomuhle tomu vůbec nerozumím, ty vogo. Jo, počkej, to jsou díly, jo, aha, to je, jasně, už tomu rozumím. Tady to všechno to jsou vlastně v řadě, tady tyto, jo, tak dojí, už jsem v obraze, jo, ale působilo to na mě strašně složitě teda. A už to chápu, už jsem procitl. Takže klapky dáme dolů, to je jasná páka, brzdy taky dolů, protože přistával. A zadní ty, jak se to jmenuje, vole, směrovky, ty dáme takhle kolmo dolů, protože jako dobržďuje, že jo, vole.
Je to tak, je to tak. Tak jo, jdem na to, vole. Let's get started. Tidin, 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 tidin. Boom. Tady si dám návod. Vytáhnu si stavebničku. A musím si vzít teda káčko, což je, myslím si, že zrovna toto. Ano, výborně. Doufám, že jen jednou, vole. Tak jo, teďka budu trošku dělat bordel. Než si vytáhnu všechno svoje nářadíčko. Tady jsem si připravoval pinzetu někam, ale já vůbec někam jsem jí dal, ty logo. Takže ji nemám, takže si ještě musím najít znova. Sakra, sakra, kam jsem jí dal, ty logo, protože já jsem si ji vyndával právě z toho, ať to pak nemusím hledat. A vůbec netuším, já si možná dal zase zpátky, no. Takže malý moment, přátelé modeláři. Ty, ale ji nemůžu najít, Kriste, pane. Já vám to teďka přehodím, ať se díváte aspoň jak hledám. Protože, ať nemusíte koukat na stůl. Já se to tady musím vytáhnout celý. A v tom bordelu. To nějak najít. Skalpel, to budu potřebovat. Já to vůbec nevidím. Kam jsem to mohl sakra dát? Aha, já mám tady za návodem. Tak je to jasný. Tak, ještě si vytáhnu lepidlo. Vezmu si to černý. A jdem na to. Vím, co tu mám teda tady. A pustíme se do práce. Takže, je všechno připraveno, doufám. Tak. A vystřihnu si ten první, tu přední podvozkovku. Byla celkem pěkně. Jo, Adam Rubík, že to je k té výzvě. Ty, jako ty jsi začal modelařit, nebo jak ty chodíš do nějakého modelářského kroužku, nebo jak to mám chápat? A že děláte v modelářském kroužku tank, pokud to chápu správně? Kdy bude zase MMA maraton na streamu, tyjo, Marku, včera jsem o tom mluvil, tyjo, a myslím si, že už asi nikdy. Je to strašně náročný, tyjo, mi se to už vůbec nechce. Nebo jako samozřejmě to někdy flákneme, tyjo, ale musíme si trošku odpočinout, protože teďka byl kdy, tyjo, nějak na ty Vánoce, ne? Úplně mi to sundalo, vole. Takže až si nějak z toho zpamatuju, až si z toho zpamatuju, tak to zdám já dohromady hlavy, vole. 45. 46. No. Tak to asi dám sem, doufám, že tam, jo, dobrý. Tak jo, takže K26, k tomu ještě budou patřit nějaký 1, 2, 3, 4, 5 dílků, jo, ty bogu. Super chrom, a sakra, jo. Tak jo, tak já s toho pracuju. Toto, já to se musí ustřihnout. Toto odstřihnu. Já tam znám tu palici, kurva. Tak. Ej, bíže, bíže, vole, záda už jsou v pohodě, když budeme těma pivama zapět brutiny, jak to dáme v klídečku.
Tyjo, to by sme nás vypadali, ty vole. Ja teďka tady samozrejme ešte skalpelem trošku očistím ty spojovací hrany, jo, nebo jak se to řekne, ty molding lines. Tohle samozřejmě taková drbačka, ty jako, prase. Přemýšlím, že si náhodou nepřejít spíš prvně na ty klapky, protože bude vidět půl cípat, jsou větší díly než toto. Já jsem včera brousil tu loď, ten trup toho letadla, tak se mi má dokonce o tom ještě zdálo v noci, ty vole. Já jsem furt něco brousil. Bylo to intenzivní, ty jo, byl to intenzivní zážitek, ty jo. Ale jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Tam podstatě až na ten jeden panel, který je takový hodně na hovno přeritej, tak je to fakt v pohodě, povedlo se to. A to ještě pak nějak zkusím vyladit. Takže to všechno dobře dopadlo. Jinak ještě jsem musel připomenout, jak jsem včera pouštěl ten trailer, jo, toho filmu, pokud si pamatujete, to 1917. Ukončil jsem vysílání, tak za 10 minut přišel e-mail, že jsem porušil autorský práva, vole. Průsa starou. Ty liney, ty vody jsou úplně všude, ty vole, ale jde to pěkně, takže to bude v pohodičce. Tady potom ještě mám tu díru asi potom vyhazováku s kurveným, ty jo. Tak to budu muset poladit. Ale to bude rychlovka. Vortenera se ptá, dobrý den všem, koukal jsem na váš e-shop a viděl jsem tam produkt od AK Bed Palette. Je to v něčem inovativní, ale je to dobrý, kdy pokud barvíš štětcem, tak si vlastně tam je taková houbička v té krabičce, tam si dáš vodu a ono ti ty barvy nevysychají, jo, rychle. Takže v podstatě, když si tam namícháš nějakou barvičku, tak ti ta barva neuschne tak rychle, jo. A pak to švihneš do ledničky třeba, aby tam zůstalo. Takže pokud barvíš štětečkama, tak je to fajn. Pokud nebarvíš vůbec štětečkama, tak to nepotřebuješ, ale. Nebo nepotřebujete, klidně, můžem si tykat, jo, klidně. Zbálím si tykal nebo vykal. Vykal, tak se klidně můžem tykat. Právo, precizně. Tady dole, tyvo, to je takový natrus. Ale dobrý. Tady dobrý, tady to ještě trošku poladím. Si dávám, jako možná se si všiml, že se dám nestandardně záležet, tyjo. A
Myslím si, že se to vyplatí. Doufám, že to pak neposeru a nevyhodím. Ale jak jsem říkal, mám to vybranou úplně brutálně kamu. A do psychna, už jsem se říct. A podívejte, už mi teče krev. Ajajaj, krvácím. Tak jo, musím chvilku počkat, než mi to přestane týct. Ty krásou, valí to. K čemu je dobrý černý surf? Ptá se Radek. Radku, prosím tě, černý surf. Tady přepnu. Černý surf je vhodný, když děláš světlý kamufláže, to znamená třeba, když dělám šedý letadla, tak si to dávám černým surfem. Tak si dávám černý surf. Prostě když dělám světlý letadla, bílý, šedý, tak ho používám, nebo třeba i, no to je asi nejzákladnější, bílý a šedý. Když pokud dělám bílý a šedý kamufláže, tak to, tak si to dávám na černý surf, protože to líp, bude líp vypadat ta barva. Včera si propíchnu nohu, tyba dneska prst. A jako je to v pohodě, akorát, že jako nebolí mi to, ale teče mi z toho krev, jo, takže já musím prostě počkat, protože bych tady měl všechno od krve, jo, to furt teče, tyjo. Furt. Z nohy už ne. Foxy, jo, ty jsi to smazal. A z nohy už nekrvácel, ale krvácel jsem, tyjo, dneska zase z prstů, tyjo, co bude příště, tyjo, co tady podříznu krk. Ach jo, to mě mrzí. Musím počkat prostě, až to přestane týdce, já teďka neudělám nic, protože bych tady vykrvácel, no, tak to se omlouvám, ale můžeme si ještě tak zpívat, vole, nebo něco. Takže pokud znáte nějakou dobrou písničku, tak šup sem s ní, vole. Ty kurvo, teďka jsem to vdechl. Já jsem jako na vaši dotazy, co jste tady psali. Plastikový modář se ptá, co to bude, až to bude, hele, bude to Hornet. Černý sůl jsme řešili, takže nás, Radku nás světlí, když děláš světlý, já třeba teďka ho budu používat možná na tom Hornetu, jo, protože hele, ukážu tady. Kdyby jsi to dal na šedý surf, tak tu šedou tam prostě za první tam neuvidíš, takže nevíš, jak to máš dobře nastříknutý. Ale děláš prostě takovýhle šedý kamufláže nebo cokoliv, co je prostě co je bílý a co je šedý, tak základ použij černý surfacer, jo. A nebo třeba klidně šedý, ale pak si dej černou barvu na to, jo. Vždycky výchozí barva je černá, jo. Protože on to pak bude víc jako, víc to bude zářit, nebo bude to hezčí ten nástřik, jo, šedý. Stejně tak bílej. A to asi vše, no. To je asi vše. A bílej, ten zase používám na černou kamufláž. Kdyby dělal úplně černou, tak to dám bílým nebo šedým. Ten bílej jako víceméně moc nepoužívám, vždycky spíš jen šedý a černý. Ivo si teďka vrazil skalpel do dlaně, aspoň krvácí sám. Jsme v tom v pohodě, jsme v tom zajedno. Víš, asi nebyl jistý, jestli nekouká na včerejší záznam, tyjo. Ale už to asi přestává. Už to neteče, ale bojím se, že jak se ještě něčeho dotknu, tak to zase znovu začne týct. Tak já ještě chviličku počkám minutku a budu pokračovat. Tak teďka je samozřejmě nejlepší čas, pokud máte jakýkoliv dotaz, jo. I blbej. Blbej dotaz není, jako nikdy žádný dotaz není blbej. Já jsem připravený odpovídat i na blbý dotazy, takže klidně pokud vás něco zajímá, tak vůbec se nestýdte se zeptat. Rád pomůžu, pokud budu vědět. A když nebudu vědět já, tak si myslím, že bude vědět někdo, nějaký tady kolega, že nějaký modlář, nás tady je plno. Takže určitě dáme odpověď dohromady, cokoliv vás zajímá. Jo, počkej, tady jsem to trošku přehnal, ještě o jednu stránku zpět. Tak. Tady se takhle srovnám. Doufám. Moc to nedrží, ale OK. Tak, ruka vypadá v pohodě. No, ty vole, ještě nic moc. Je to problém. Nic, nevadí. Já to přepnu. Cena 2. Vypadá to nějak takhle. Neteče to. Ale ještě myslím si, že mohlo by.
Tak jo. Ale úplně mi to táhne, bych si potřeboval to nějak zalepit, ty vůbec něčím. Nevadí, jdu dál, nemám čas krvácet. A tak já to zkontroluji, zda to má všechno OK. Myslím si, že by to mohlo být fajn. A teďka teda ještě potřebuji si vyplnit. To vám to ukážu, pokud to bude dobře vidět. Mohlo by, to mám tady tu kamerku. Tady Hans je jedna stopa po vyhazováku tady. A tady Hans, ale tady to je vystouplý, jo, což nechápu, jak je možné, že tady si to budu se nějak vyvnit zbrousit, což taky nechápu, jak to uděláme. Druhá strana je v pohodě. Takže jdem na to. Ale nebudu dělat ještě teď, protože já si možná vytáhnu ještě ty druhý dvě nožky, ty zadní. A mrknu, jestli to nebudu potřebovat dělat ještě tam, abych to dělal dvakrát, jo. Tak já to tady zkontroluju. Já tu kameru tak blbě, já ji možná trošku... Já to trošku tady ještě pohledím, přátelé, protože já tam furt... Jo, jo, zakápni si to vteřinákem, to už jsem dělal, to jsem zkoušel, to funguje, fakt že jo, tyjo. To funguje, jo. Já se to tady trošku posunu a teďka vám trošku budu klepat s obrazem, tak to prosím omluvte. A trošku tady dám takhle. Ačkej. Tak. Ať tam furt nelezu tou hlavou, jo. Jo, tak to je lepší, no, jakž takž, ale je to lepší. Vteřinák, no, maskovací páska slouží jako improvizní nápas, ano. A nebo ten vteřinák, ty jo. Ale ono už to neteče, ale zase jako úplně cítím, jak se mi to roztahuje. Já to zalepím tím vteřinákem, ty vole. Slabší duše se prosím teďka nedívejte, ty vole. Ty vole, cože, vole, lumi lumi, vole. Prdele. Tak, mám to zakáplý. Kápl jsem si i na to. Ach, trošku mě to pálí. Tak chvilku počkám, až mi to uschne na prstě, jo. Malý moment. Válečná medicína v praxi. Jo, to už jsem jednou zkoušel, fakt to funguje, jo. Funguje to dobře, ty jo. Nevím, jestli to jako nějak jako zdraví, nebo ne, ale... To je jedno, vole. Myslím, že to pání se hrozně pikuje, ale... Ty jo, lumi lumi, vole, já nejsem žádný jukebox, ty vole, abych tady něco dělal na přání, ty vole. Tak. A tady mám ještě lepidlo, se ještě setřu. A to vyteklo víc, já jsem možná si měl si ten gelovej, než tady ten řídky, protože mi to rozteklo po celém palci. Ale už je to v pohodě. Tak je to vyřešený. Válečná medicína v praxi, vole. Tak jo, mrknu teda, no jasně no, a tady třeba z druhé strany, jo, tady jsou ty díry po tom vyhazováku, tady. A ono by to možná šlo jen zbrousit, ale vystříhnu to a poladím to všechno zároveň, jo. Poté odstraním tedy, přesně tak, Honzo, vole, přesně tak. Ty vole, ještě, že mám tu pojistku, vole. Teď to tam půjdu, ať mi to sečtou, vole. Moje zranění, vole. Já si samozřejmě dělám srandu, no. Tak jako vždy, samozřejmě teďka si dám větší pozor teda. Ale zase odstraním takový ty přebytky toho plastu. Peťas, asi trošku off topic, ale vůbec Peťo, vole, jen to sem sypej, jako já se rád budu bavit, protože teďka, já bych to i uvítal nějakou diskuzi a abych u ní mohl kecat a zároveň co dělat, jo, protože já se teďka soustředím na to stavění a čet vázne, jo, a věřím tomu, že to třeba nikoho nemusí bavit, jo, jen koukat, jak se tady podřezávám, takže ta T90, já bych to člověče mohl Peťo i ukázat, věď, ty vole. Možná. A nazdar cvok, ty vole, už máš hranulek, vole, ještě nemám, touku, ještě nemám, ty vole. Já vůbec nechápu, jak to s tím myslel, ty vole, ten hranulek, ty vole, vůbec nechápu, vůbec jsem to já nepochopil. A přemýšlel jsem nad tím, vole, vůbec to nechápu, že nemám hranulek, vole.
Já vím, že jsem to posílal, ale to už by někde daleko, tyjo, protože mě chodilo hodně, já se zkusím na to podívat. Ale bylo to pěkný, bylo to pěkný. Bylo to pěkně udělaný, tyjo. Já to pak ukážu, jo, já to tady očistím. Očistím a mrknem se na to. Protože Peťa dělal té 90, takový brutálně dobrý kamufláž, jo, myslím, moje nestrašně ta kamufláž líbí teda. Protože je taková velice zajímavá, není všední. To odrbávání mě jako upřímně fakt jako sakra nebaví, jo, tyhle, sakra ne. A je to potřeba, protože on to pak z té barvy vyleze a zjistíte, tyho, že to prostě tam, ten detail prostě se úplně zkazí tím, jo. Že tam budete mít nějakou tu spojovací linku, nebo ten vodlitek takovej. Takže fajn se dá trošku záležet a očistit to od toho, aspoň co jde, jo, jako samozřejmě ten musí být úplně zaubr. Ale co jde, se to chce toho zbavit. Pán pohodě už asi. Tady v těch záhybech ty vole, to je jako... To je taky takový na hovno. Asi dobrý, tak vezmu druhej. Já tady si musím odříznout toto, hlavně se zase nepodříznout. Dobrý. Rek, ultrasonic cleaner využíváte v případě... A v případě na co? Ultrasonic cleaner, to je jako čistička? Ultra... Já to tady mám napsané jako německý, vole. Je to Ultra Schall Reininger. Jestli to je ono. Já jsem to používal na štěci, nebo takhle, já jsem si koupil, že s tím budu čistit pistol, že s tím budu čistit takový ty kovový mističky a tak, ale ještě jsem to nepoužil. A že to ne, jako mám to, nepoužívám to. Ale nějak jako na to čištění, no, toho nářadí se to používá. U modelářů teda. Jau! Jau. Krvácím, ale jen malinko. To přežiju. Teďka nevím, jaký jsem vzal, jestli jsem vzal ten správný nebo ne. Au. Se tady fajn dneska podřežu, ty vole. Z toho chvíče krev, ty vole. Který je toto neudělaný? A jaká jsem z toho tak zmatený, ty už nevím, který už jsem dělal, který ne. Tenhle je pravá. Asi tenhle nebo tenhle vypadá jak, tenhle, jo, tenhle to je. Co bych si radši dá necky pod monitor, ale že to poteče, ale. Dneska jo, tyvo, když se mi jako nestalo, tyvo, bych se dvakrát se mohl řízl snad, tyvo. Jako já jsem se dlouho neříznul, protože až včera, ale to jsem na, tebe, na sebe schodil skalpel na nohu. A dneska, tyvo, je dvakrát takováhle smrt. Vražda, smrt, zabití.
Tyjo, si to upadla vám od krve, tyjo. Už vypadá relativně v pohodě. Ještě to zkontroluju. Přesně tak, přesně, ty odsvoků. Přesně tak. Tak jo, vypadá to, že to je v pohodě. Já teda se mrknu na ty vyhazováky, ty, to je takový, tady to je dost, no, ty, zkusím si takhle ty hrany skalpelem. Ty, tady toho je, ty, jak nasráno, ty, s tím se budu srát hodně dlouho, ale možná... No to bude jakoby dovnitř, že on zase tak jako vidět nebude, ale už pro ten pocit bych to měl udělat pořádně, když už se s tím dělám. Tak, tohle vypadá dobře. To znamená, sem kakápnu. Tady jsou díry, a to už tam asi mají být díry, hádám. To jsou fakt díry do prdele. Takhle si říznu ty kraje. Tak. To znamená raz, dva, tři. Řeknu sem. Ukaž to. Tak, tady jsou taky nějaký... Raz, dva, tři, a tady to vypadá, tady nahoře to je relativně v pohodě. To je v pohodě, nemůžu řešit. Ok, takže tři, tři, a tady hlen jsem říkal, raz, dva, tři. Tak, co teďka s tím? Nebo třeba mističku. Budeme potřebovat Flexi 5K C5KCA, vole, když teda Flexi 5KCA slow, jo, pomalej prostě gelovej sekundák. A tohle jo, ne, tohle ne. A. Sakra, já vůbec někde to mám? Kde to je, ty? Že bych to měl někde nahoře. Moment, asi musím podívat. Ne, tady to nevidím. Tak to musím mít někde tady. Já to tady vytáhnu asi vše. Tak já se zase přepnu scénu, ať nemusíte koukat do stolu a můžete se dívat, jak hledám. Protože hledám jednu konkrétní věc a vůbec nevím, kam jsem ji dal. Mám ji! A to ještě budeme potřebovat tohle, jo? Což je CA Glue Filler. Je to v podstatě takový prášek, který v kombinaci se sekundákem udělá takový tmel. Je to super v tom, že to je extrémně rychlý, jo? Takže pokud toto nemáte,
tyhle dvě věci, nebo minimálně tuhle věc teda, CA Glue Filler od VMSka, tak to můžete samozřejmě udělat klasickým normálním tmelem, jo. To samozřejmě jde. Bavím se o stopách po vyhazovacích, co jsou takové ty kroužky. A nevím, jestli to bude dobře vidět, jo, protože on to je hodně malinký a hlavně je to takový tady přesvětlený všechno, ale asi víte, jo, že co to je, ne? Pokud nevíte, tak to jsou prostě takový v plastu, takový kolečka, jo, zapadlý. Tak to teďka spravíme. Dělá se to úplně jednoduše. Nakapete si lepidlo na podložku. Stačí troška, jo, protože ty dírky jsou malinký. Tak, lepidlo. A potom se vezmete ten prášek, rozděláte. A nafoukáte to, je to vidět? Jo. Nafoukáte to na to lepidlo, jo. Takhle, jo. To si nebude moc. Takhle to tam je nafoukaný, doufám, že to nějak vidíte. Prostě prášek nafoukaný na lepidlo, tohle to vůbec není. Vezmete si cokoliv. Já si vezmu... To je takový dlátko. A promícháte to, ten prášek, s tím lepidlem. Je potřeba to dělat s tím gelovým, nebo s tím pomalu schnoucím, protože kdybyste to udělali s klasickým rychlým vteřinákem, tak vám to okamžitě to vytvrdne, jo. Takže potřeba to dělat s tím pomalým. A vytvoří se vám zatím takováhle pasta, jo. Nebo to můžeme říkat i tmel, to je celkem jedno. No, pak to otočím, abych měl ten hrot vepředu, naberu si to tam na špičku a dám to přímo do prostřed toho ty díry potom vyhazováku, jo. A udělám to v podstatě na všech těch dírách. Moc to ještě rozteče pěkně, že to bude pěkně rozteklý. Tady tu prostřední tu dolitka nebudu, a to bych se stejně nedostal z toho. Tak a tady udělám v podstatě to samý, jo. Zase to dám sem. Poslední díru. Tak. A stejně budu postupovat i na té poslední noze. Zase kapka sem. Kapka sem. A poslední kapka tady doprostřed. Tak. A myslím si, že to je připravený. Teďka to chvilku nechám a chvilkou se rozumí, prostě já nevím, 2 minuty, 3, jo. Normální tmel by se tam musel nechat fakt dlouho. To znamená aspoň hodinku, aby vytvrdl, aby pak šel zbrousit. To je mnohonásobně rychlejší, proto to rád využívám. Ten zbytek, to se samozřejmě pokusím setřít, ono to asi nepůjde moc dobře. Jo, že to takhle rozbleptám, ale pak to normálně debondérem nebo to seškrabete, jo, ten tmel. Takže to bude v pohodě. Tak, zatímco budu čekat, tak si připravím další dílky, a to sice na tu první nohu, a to je K14, K47, K48. Pak je tady nějaký L5, to bude asi čirý dílek, hádám, a K28. To znamená 14, 47, 48 a 28. A dám to já dohromady, jo. Uvidím, doufám, že se mi to pak bude dobře barvit, ale hádám, že asi jo, všechno to je white, tam akorát ty nohy jsou super chrom, a to udělám tuškou. A... White a kolečka jsou Tire Black, což je asi jasný, takže jdeme na tohle.
Zkusím teda najít ty, co jsem říkal, 14, ale tak tu zrovna vidím. To je celkem jako jemný dílek, tak nevím, jestli mi to půjde dobře udělat. Jo, půjde. Kleštička mám, ty jemný dílky je lepší možná si vyřezávat třeba pilkou. Tak, 14 mám, 28, to je hnedka tady. Tak, a ještě tam je 47, 48, a to bude někde jinde. 47 tady. 48 tady. Bylo. Teď to samozřejmě zkusím očistit a samozřejmě pokusím se zase tady u toho nepodřezat. Ale snad to bude v pohodě. Jeden část. No, třeba teďka už je to úplně, tady to už je úplně suchý, jak se na tom je ten cekuďák, jo, to rychle vytvrdlo. Takže já se to rovnou otočím a dám si ty dílky do toho, abych to nepostrácel a umyju se to až následně. Ty vole. Lumi, vole, nepozdravím tě, vole. Ty vole. Lumi mě tady prosí, ty vole, pozdrav, to snad ne. To se musím podívat, co tvoří Lumi, vole. Lumi, humi, vole. Tak zase samozřejmě odstraním ty spojovací čáry. Ty tam nejsou žádoucí. Tady jen z těch dílků to bude samozřejmě trošku problém, protože jsou velice křehký, jo, takže tady si to musí dělat velice precizně. Já se zkusím udělat. Kyberprostor, zdají, můžu na čištění air pistole používat thinner ředidlo, nebo musím koupit nějaký cleaner, používám AK. Ale úplně ředidlem v pohodě, ty vole, úplně v pohodě, já to taky dělám ředidlem. Já nepoužívám žádný speciální cleanery, já používám, v podstatě čím ředím barvu, tak tím pak čistím airbrush, jo. Neříkám, že to je zrovna nejlevnější, ale říkám, že to je prostě můj postup. Takhle to dělám, protože jako já nechci mít doma zase miliardu chemii, jo, jako prostě miliardu plechovek. Takže to dělám takto. Tak. Teďka samozřejmě tady musí být člověk fakt opatrný, aby se to nezlomil, jo, a doufám, že se to nezlomím, protože by byl smutný. Očistím to. Musím fakt jako hodně opatrný, jo, protože to je fakt jako hodinkářská práce tady, jo. A Jojo píše, že viděl video, že tvrdil raději cleaner, ale je to proč ne, no, tak od toho to asi je, mi to přijde zbytečný, upřímně. A jako, to je asi každý jeho věc, jako, ale to je úplně jedno. Zase někteří modeláři si kupují nějaké ty plechovky v drogerce, že jo, či si to tím, já si myslím, že každý má svůj styl a nějak prostě, že jo, používá to, co mu funguje, nebo to, co si myslí, že je pro ně nejlepší. Já to nedělám, jako fakt ne. A hlavně, jako kdybych si měl představit, že já, když dělám ty lakerky, tak oni nemají snad ani nějaký cleaner, jako Gunze něco má, tyjo, ten má nějaký, ale já jsem to životě nepoužil, jo, myslím, že to je úplně, pro mě to je takhle, pro mě to je zbytečný, já to prostě neřeším. Ale věřím tomu, že to třeba může být i lepší, jo, v něčem, nevím v čem, ale protože to určitě je taky ředidlo, že jo, co by to bylo jinýho. A takže já to fakt jako neřeším. Tak, jednu mám. Tak pozřejmě například aspoň můj výběr Lumiho spálená kuchyně nebo ASK, ty vole, Lumi, ty vole, ty mi dáváš kapky, vole. Přejít na kanál, mi to ukáž, ty vole. Spálená kuchyně.
Mrkněte na Lubyho kanál, vole, dělá tam pupinky, vole. Ne chleba ve vajíčku. To mimo jiné, to už jsem dlouho neměl, tyjo. Ach jo. Jo, mrkněte se, jestli dělá chleba ve vajíčku, klikněte na Lubyho kanál, vole. Stačí Lumi, vole. Stejně samozřejmě musí být jako opatrný u té druhé části. Mimo jiné teda, já jak to dělám teďka na jednou za raz, tak si nepamatuju, která je která, jo, protože jedna se jmenuje 14 a druhá je 28, vole, jo, takže to pak musím zase vykoumat, co kam patří. V pohodě, Lumi, rád jsem ti pomohl. Tak, hotovo, vole. Počkej, jsou kolik je? Čtyři. Čtyři mají být, super. Tak, po hodině mravenčí práce se přesunu k... A sakra, tady to tady být taky ještě nemá. To musím ještě odstranit. S chirurgickou přesností. Tak, vypadá to v pohodě. Ještě to rychle zkontroluju. Jo, a já tam mám ještě teďka ty, ten tmel, takže to ještě musím zbrousit, Kriste pane na nebesích. To udělám normálně čtyřstovkou. Čtyřstovkou šmirglem. Čtyřstovkou šmirglem, anebo normálně můžete i nožem, jo. Že tam je to takový radius, takže já to prvně zkusím samozřejmě skalpelem. Chci to odříznout jako nějak a doladit to potom tím. Doladit to potom... jak se to jmenuje, šmirglem, ale prvně to zkusím někdo vzít skalpelem a takhle to seškrabat, jo. Zkontroluji takhle z boku a vypadá to v pohodě. Prstem to přejdu, jestli necítím hrbol, no, jde to. Pohodičce. Mrknu na druhej. Taky takhle sjedu. Mrknu tady ještě ze spoda, by to chtělo trošku dát tomu lásku. Kde se dá se nad barva Mr. Colon C8 Silver Metallic Silver, tak to asi všude ne, vole. Jsem mrknul, jestli ji mám, nebo já ji nemám vyprodaná, aha. Včera asi není, objednávka z eBay nedorazila. Není akryl, no není akryl, to je C-čko, to je normální gunze, ne, to je lakérka. Nebo takový ten hybrid mezi akrylem a emailem.
Kde prosím, bro. Nebyl to balík z Číny? To ti asi nepřijde, nebo budeš lepit tvoje modely na infekční. To je pravda. To je pravda. To by se mohli rozjet takovou konspirační teorii, že jak to zatím může, za tím virusem, vole, že to můžou, vole, evropští obchodníci, vole. Ale to je pravda, ty vůbec, oni teďka fakt jako budou celkem dost prdeli, protože pokud jsou uzavřený nějaký, i když asi nákladní doprava, na to se to asi nevztahuje, no, to si myslím, že asi ne, ale zase je pravda, že třeba některé lodě nemůžou vplouvat vůbec, jako čínské lodě nemůžou vplouvat vůbec do nějakých přístavů, že do Japonska už vůbec ne, že tam to je úplně uzavřený. To se bude mít všechny dobře, ty voditka. Do kolika bude stream? Hele, nevím, ještě asi tak hodku, určitě něco tady zkusím poladit. Já nevím, hele. Modeláři plastikoví. Jak budou lidi, jak to bude, jak budou témata, jak bude, pokud se budeme něče bavit, co mě bude bavit, že jo, tak logicky se o tom budu dál bavit a nebudu mít potřebu vypínat stream. Zároveň pokud bude furt co modeláři, zatím teda mám co, zatím jsem tady udělal za půl hodiny, očistil nohy, takže tyvo jsem toho jako víceméně moc neudělal, že jo, dá se říct. Ale co se dá dělat, je to potřeba udělat. Tak no, takže prostě tak. Model z Tokia, no, tak z Tokia ti to ještě možná dojde, ty od foků, vole. Co jsi objednával, ty z Tokia? Z Tokia. Co noha? Hele, noha, ty vole, už nebolí. Noha už je cajk. Trošku jsem kravácel, ale ne moc, vole. Teď jsem se tady, já nevím, jestli jsi tady byl, jo, jsem se rozřízl ruku tady a pak jsem se ještě píchl tady, ale tady už mi to neteče krev. Tady to bylo takový malinký vpich malej, vole. Tam je to v pohodě. A na tom palci mi to z toho taká krve jak z vola. Což vůbec nechápu, kde se ta krev mi bere, vole. Tak jo. Fajn, je to všechno připravené. Teďka to teda dám dohromady a to bude zase ty vogo vysoká škola, vole, protože to musím se zase tady nějak vykoumat, i kde to má být, jasně. Bych ji potřeba vidět v celku, ty vogo. Už složenou. Jo, což je možná tady? Ne, to je ještě nesložený. Ne, to už je složený. Ne, nesložený. Nesložený. Zkusím nalistovat nějakou stranu, kde je ta. No, to stejně není vidět, jo. Nevím. A Jobjo pochvaluje AK barvy, že jsou fakt super, že bude brzy muset objednat další, tak to je paráda. Já se na ně podívám ještě, no, jako já jsem původně chtěl dneska, jenže pak jsem si říkal, že když už jsem tak nadšeně vlítl tady do toho Hornetu, že bych tomu chtěl dát ještě trošku. A tak jsem si to rozmyslel nakonec. Já si teďka budu muset teda nějak dát dohromady ty osy, vole, protože to je takto. To znamená, že tady ta je ta vnější. Ne, počkej, takhle. Takhle a mám to dát sem, jo. Tyvo, tady vůbec nevím, jak to má být, ty vole. Tady vůbec nevím, jak to má být, jako v jakém úhlu, v jakém sklonu. To bude, ty vole, celkem problém. Když nevím, tak se, vole, podívám, že jo. Takže já si zase tady dám ty internety. Vím, že teďka to asi nebude všechno úplně jednak jedný, jo. Ale mrkněte na to se mnou. Jsem zkoušel Google Metal, Metal pohoda. Asi říkal jsem to, že s tím airbrushem. To by mě ještě zajímalo. A já tady pustím plochu. A musím se podívat, jak jsou teda dělaný, jak jsou dělaný podvozky, jo. If
papír. Tady, vole. A přesně tady ten díl teďka řeším, vole. Takže, vole, to tady je... Ty vole, já bych to potřeboval ještě, vole, tak trojnásobně větší, vole. Není to tam někde větší? Není. Nevadí, tak to si tady nechám, to bude ještě tak můj referenční obraz číslo jedna. A tady, ačkej, já možná si to pohodím tady. Tady se dá ještě když nastavit jedna věc, a to sice... Aha, tak tady ne. Nastavení a... Jo, velikost. A je to tam velké. Ono má to najde jen velký obrázky, jo, s velkým rozlišením. Otevříš nový kartě, boom, a podívej, vole, no, to jsem přesně potřeboval, vole. Takže, vole. Já jsem to tady mrknul teďka. Teďka co dělám, jo, mimo kameru, je to, že... Musím se podívat na ty dva dílky, já si tady vezmu pinzetu. Počkej, nebo to už z toho zpřepnu, se můžete dívat, jak já hledám, vole. Tak. Vezmu si pinzetu. A seka zkusím si to, tenhle dílek malej, který mi právě spadl, dá do pohledu přesně, jak je na tom netu, jo. To znamená, že by to mělo být nějak takto. S tím kolečkem. Jo, to je to kolečko, takže takhle. A takhle. Jo, tak to je easy. Tak to je easy, jo. Takže teďka z té fotky to chápu víc než toho návodu, jo, popravdě. Takže fajn. Tak to je fajn. Dám si to tady vedle, ať na to koukám. Teď jsem to řešil v MPM a borec mi nedokázal říct, zda barvy od AK budou fungovat s barvami od MIGu, protože přeci jen má cca 70 barviček od MIGu. Některým stylem se na to zvykl, tady přicházet. No, proč by nefungovaly ty, jako? Vůbec nechápu, proč by neměly fungovat. Teď to můžu zkusit, vole, hele, počkej. Já je tady mám, dokonce i ty starý, tak to smíchám dohromady, vole. Kde jsou? Ty, doufám, že jsem to nikam neodnes, počkej, vole. Hele, podívej. Tady to jsou ty starý, jo, teda, tady to jsou ty starý, to má úplně stejný ten mic, jo, jsou to takový ty s tou červenou čepičkou. A tady jsou ty nový, jo. Tak to zkusím smíchat dohromady, vole. Potřebuji zase nějakou teda kalíšek, vole, zase, viď. Uděláme si rychlý test. Tak je zabitý ze spoda, ty vole. Přepnu vám scénu, ať to vidíte, ať mi věříte potom, jestli to teda funguje nebo nefunguje. Já si myslím, že by to neměl být problém, popravdě, jo. A zkusíme to. Tohle zkusím nějak rozmíchat, vole. Ty vole, to je strašný, vole, to je strašný. Já nevím, jestli se to míchá nebo nemíchá, vole. Dám tady trošku... Teď vezmu tuhle, German Grey. Tady připíšou, vole, Shakewell, vole. Někdo mi říkal, že tam... Jo, jo, to je napsaný, ty vole, fakt, že jo. Shakewell. Zkusím to tam nalít. Teď si zase jdu štetec. Vezmu nějaký špinavý, vole. Tady ten. Nějaký týden nemitý. Zkusím to smíchat dohromady, vole.
Myslím si, že to funguje. Dám to ještě ředidlo teda. Moment. To nový. No, v pohodě. Když mi opuštěný kompresor, vlák to narůjí do airbrushe, nebál bych se toho. To je úplně v pohodě. Úplně v pohodě to je. No, mrkněte, žádný hrudky, nic, ale prostě normální barva. Takže to funguje, ale. Tak. Test dopadl úspěšně a teď to zdu tady uklidit, jo. Já jsem stokrát zasranej, Kriste pane. Otázka, jak se to bude chlapit, co nebude to chvíli otázky, vej. Jak, vole, normálně, ne, vole, dáš to tam a vystříkneš to ven. Nebo to zkus, vole, zkus to, vole, Míšo, vole. Já bych to zkusil, ale mě se nechce pouštět kompresor, jo, takže, ty vole. Je to v pohodě, hele. Míchal jsem tamky s revelkama akryl a fungovaly, no jasně, vole, to je sice úplně vončí. Jo, míchal jsem tamky, jo, s revelkama akryl, no, vidíš, to je prostě v pohodě. Je to v pohodě, neboj se toho, a když to bude stát za hovno, tak to bude stát za hovno, ale. Já si myslím, že to bude úplně v pohodě. Tak, já se vrátím zpátky ke svýmu zadání. A přilepím tam teda tyhle kousky, které jsem si samozřejmě ověřil, jak mají být položeny z referenčních fotografií na těch internetech. Takže jsem chytrej. Počkej, vole. Mám blbej. Ty vogo, počkej, kámo, vole. Musím se ještě podívat ten podvozek jednou. Trošku si to Ne, počkat, tady už to mám. Takže to mám blbej, vole. Takže jsem předtím měl dobrý. Tím pádem potřebuji znovu zpátky ten dobrý, otočit si ho takhle na ležáka, šup tam s tím. Ale on má být jako, čekaj, to má být jako takhle, tak. Snažím se tam hlavu strkat co nejméně, jo, ale... Olala, tady to bude taky, vole, legrace, ale... Takhle přesně to má být. Teď vezmu lepidlo a rozdělám. A pomalinku to tady vložím do toho, jo. A strašně je chce, aby se s tím nehnul. Ještě to poladím.
Super. Tak, parádička. To sa mi teďka udělá na druhé straně, zrcadlově. To je takto. Ty vole, s těma malýma dílama to je za trest, ty vole, jej. Mě na to vyrostly strašně moc ruce. Zbytečně moc velký mám, ty vole, hlavně prsty mám zbytečně moc velký, to bych klidně snesl o polovinu menší. A tak jsem si nemohl vybírat, no tyhle, vole, reklamovat se to už nedá, vole. To tam, ale nesedí to ještě moc úplně na milimetr, takže teďka lehonce se budu snažit to tam. A už to nesedí vůbec. Tak, takhle. Tak, super. Vezmu lepidlo. Tak, a rychle s tím pohnu do správné pozice. Zalepím to tady. Tady. A přidám to tam. Přimáčknu to teda, pardon, přimáčknu a vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Tady to mám ještě moc jako zbytečně vysoko, tak bych si s tím chtěl trošku hnout. Takhle, vole. Tak. Přesně takhle. Tady jsem si s tím hnul zase moc, ty bogo. To vypadá. To je to takový moc nahoře. To třeba trošku stáhnout dolů. Dobrý. Jo, je to dobrý. Ve. Je to dobrý. Tak, to by bylo. Teď tam dám, tady co má, tam to bude něco bejt, jo. Dekály, jo, a to si udělám barvou, to je pohodička a tam to bude taky pohoda. Takže teďka budu dělat nějaké ty světýlka. Si musím srovnat, jak to je, kam to bude pasovat. Ale tady je chlív na to, tak je to dobrý. Tak je to dobrý, to bude asi tady, toto. Jo, to tam drží. A ještě semka patří ten průhodný, ten širý dílek. A to tam dáváš na finále, na velký finále. A tady to je, což je nějaká nádobka, asi na něco. To tam je takový, to se tam jen jako položí, jo, ale OK. Takže udělám toto. Já si zkusím na trošku lepidla, já vím, že to spíš asi jako dřív do prdele, tam jsem nechtěl, ty vole. Dřív to uschne, se k tomu dostanu s tímhle, ale... se mi hodilo pomalé lepidlo, a to je sice toto. A má to být tím, že tím domečkem to má být dolů, teda nahoru, takže takhle, tímhle směrem, OK.
se tady napatla tím pomalým lepidýlkem, co se mi teďka hodí víc než to rychlý. Ou, ty hlavně, ať mi to neodletí nikam do pryč. Já to tady mám ještě takový blbě opracovaný, takže ještě narychlo beru skalpel. Sakryš. Mám. Tak. Má to být takto, to znamená. Takhle a směrem nahoru, jo. To znamená, že takhle to tam má být na sebe. Super. Ne, není to super. Tak. Takhle, nějak to lehce drží. Fixnu lepidlem. A domáčknu to tam. Kontroluji si to rovně, opravdu, že jo. Tak. Tak, vypadá to dobře. Takže zkontroluji geometrii, jo, vypadá to v pohodě, OK. Tak, tohle můžu přepnout. A tady někde ten váleček. A to je tady ten. A jo, a nad tím je to světlo. OK. Ten váleček, to vůbec něco to je. Na co by to tam mělo sloužit? Míša zrovna řeší to samý, že mám moc velký ruce a ty malý dílky, ty vole. Já taky nevím, proč mě udělali tak velký, ty vole, jako. Klidně bych se snesl jako spokojil s polovičníma, vole. Teďka tam ještě musím dát tu... ten váleček, jo, který jako... má být zase tím víčkem dolů, takže tímhle směrem. A mám ho, a ten půjde asi semka, jo. To na tom je, na to tam je takový ten... A to tam je tady ten domeček. Tak. Akorát kurva nevím, kde je hořešek a kde je spodek, ale možná na druhé straně, takže možná takhle si to chytnu. A dám ho sem. Tak. Super. Zkontroluju. Ne, ty vole, to mám obráceně určitě. Tam určitě takhle. Nebo ne? Ne, měl jsem to dobře. Dám obráceně, takhle. Snad. Ty vole, já nevím, vole, jak to má být. Rychle fotku. Z tohohle vyčtu hovno. Koš mi tu druhou. A tady, vole. No, ty vole, ty vypadá úplně jinak než tady, co tady ladím já, jo. Ty vole, popravdě, vole. Asi dobrý, to je jedno, to nebudu řešit, jestli to mám obrátit nebo ne, to je asi uprdele. OK, takže tohle by bylo. Teď, ty vole,
57, 23 a 53. Zadělám. Přepnu se na ten a přepnu scénu. Ať se taky podíváte na mě. Teďka budu dělat. Jednu nohu a musím zjistit, která to je, ty vole, to je tady ta. Protože, jo, tady tuto. Tuhle nohu, takže si dám sem, tuhle si dám bokem a potřebuji teda 57. To je nějaký malý dílek zase, ty vole, ježišmarja, to je toto. Potom 23, to bude asi někde tady, ty vole, ne, nebo tady, 21, 22, 23, jo, tak to je celkem velký, to je fajn. Šup jsem s tím. A 53, a to bude nějaká hadička zase, ty vole, to bude. Tady musím zase opatrně. Tak, super. Tam bokem. Tak, mrknu na vaše dotazy, ať jaký to trošku tady žije, vole, tedy, ale ty vole, ono je zas modlaření, Rozťa sedláček, nazdar, Rozťo, ty vole, dlouho jsme se neviděli, vole. Jestli to nahrávám, nenahrávám, kámo, nenahrávám. Určitě tady bylo něco, co se staví, ty vole, tak je to ten hory, tak píše Fox. A Karel teďka dostavil Tigra. Karel, jak to nafoť to, pošli mi to na Discord nebo na, jak se to jmenuje, to druhý, Messenger. A můžeme se na to podívat tady klidně, jestli chceš. Jestli ne, tak v pohodě. A jinak tu asi nic není fajn. Já si dám tady doping menší. Tak jo, tady to je strašná drbačka, přátelé, jo. Tady ty malinký dílky, ty vole, vemte si, že půl hodiny, ty vole, já jsem udělal jedno kolo, ty vole. Nebo jednu nohu, je to strašný, vole. Je to strašný, ale nedá se nic dělat, no a když člověk chce, aby to bylo precizní, že jo, vole, tak to prostě musí dělat, vole, s láskou, vole, musí tomu dát trošku něhy, vole, jo, ať má to dítě jméno, vole, víte, ať to není, vole. Hlavně se, ty vole, pokusím tady nepodřezat opět. Ty vole, já jsem ještě něco chtěl ukázat, někdo mi psal, ty vole, něco ukážu, nebo neřešili jsme ještě něco, nějakou ukázku, že jsem říkal, že to dodělám a mrknu na to. Už nevím, ty vole, o co šlo, jako popravdě. Ale mé druhé jář. Souhlasím, sedu se s vrtulníkem na výzvu, který má jenom 10,5 cm. Prostě, přesně. A víš co, pamatuju, vole, malé detaily, jo, když se bude srát s detailama, tak dělají velký celek, vole. Takže ještě někdo řekne, a to se vyser, o tam nebude vidět, vole. Tak prostě řekneš, ne. Jasné, vole, a důrazné ne. Karel, co právě stavím, vole? To, co mi co včera, hele, Horneta, člověče, Horneta, vole. Hornet obecný, vole. A právě tady opracovávám malinký dílky, které jsou na podvozkové nohy. Je to neskutečná drbačka. Že až si říkám, že možná to tmelení včera, broušení, ty jo, a všechno možné dohromady, to přehrývání mi bavilo víc. Že to bylo víc takový akčnější. Ale prostě to k tomu patří, no. Prostě každý den není vole, jako posvícení, že jo, vole. Ty vole, rostou malý, vole, přečti si to po sobě a napiš to znova, vole. Malý jarní, vole, nebo jak to, vole. Snad ne. To. Malý, malá a malé, vole. Tak to se musí být. Přečti, napiš to ještě jednou, rostou, vole. Pochlap se, vole. Já
nechci být žádný, vole, gramarnaci, ty vole, ale jsou nějaké určitý zásady, vole. Hele, je to úplně prostě jednoduchý, vole. Když píšeš přídavný jméno, vole, tak si vždycky řekni, vole, jestli, když to bude třeba malý, že jo, ty máš nějaký i, vole, viď. Mělo by být tvrdý, protože malý, můžeš říct malá a můžeš říct malé, to znamená, že to je podle vzoru, nebo jestli se jmenuje vzor nebo tak, jo, tak je to prostě mladý, vole, jo. A když je to mladý, tak je to vždycky tvrdý, vole. Za to, když píšeš jarní, tak nemůžeš říct jarná, jarně, vole, že jo, tak je to vždycky měkký, vole. To mi naučila paní učitelka, vole, v češtině, vole. Ale už je to tak 20 let, no to možná ještě víc, ty vole. Taky jsem s tím měl problém, vole. Vždycky si musíš říct, vole, ty pomůcky, vole, češtinářský, vole. To se nedělá jen tak, vole. Ale v pohodě, vole, někteří to nepochopili dodnes, vole. To jsem tak koukal třeba na těch internetech a tak, vole. Jako v pohodě, se mám srandy, vole. Ano, přesně. Malý, jako mladý, vole. Já to mám na jaré tvrdý. Vládíku, ty vole, ty to vždycky tak zabiješ, ty vole, vždycky s něčím přijdeš, vole, nějakou kokotinou, vole, jak s tím broušením, ty vole, ty seš, vole, ten případ. No a jako zase bych tady nějak jako rostu nepranířoval, jo, to se prostě, hele, všichni si musíme šáhnout do svědomí, vole, a zjistit, jak píšeme. Někteří píšou jak dobytci, vole, to pak tady nemůžu ani přečíst. A někteří píšou normálně, no, já ty, jako, snažím se psát taky normálně, vole. Třeba jako i mě strašně pomůžou ty vole interpunkční znamínka, ne? Když to člověk jako má dotaz, slije to ty vole do jedné věty, ty vole, já pak nevím vůbec, která by je, vole, jo. To je prostě strašný. Interpunkční znamínka znamená jako tečky, čárky, vole, a tak, jako střední, vole. A to nemyslím jako tady, ale třeba konkrétně, ty vole, na těch Facebookách, ty vole, tam kolikrát se všichni napíšou, ty vole, to bych blil, ty vole. To bych se mal za sebe styděl, vole. Dneska jsem viděl, vole, myši s tvrdým i, tak jsem si říkal, kurva, jestli to je možný nebo není možný, jestli si dělá prdel nebo nedělá prdel, ale nedělal. Dneska už je možný všechno, a to na internetu, vole, to je jedno, vole, to se nepočítá, vole, hovno, vole, počítá, vole. To je drbání hovoši, ty vole. Ale myslím si, že už to mám, tu jednu. Tohle nevím, co je, ty vole, se tam, jo, nemáte, bordel. Tohle je. Tak, ještě tady koukám. Tady na takovýhle ty operace, když ladíte takový ty fakt jako tenký dílky, tak je fajn mít fakt jako co nejostřejší ten skalpel, abyste do toho nemuseli dávat moc síly. Abyste si to třeba nezlomili, jo, tyvo. Takže jako fakt se nebát, vole, když děláte takovýhle ty trubičky, hadičky, to vůbec vidět. Jo, takovýhle ty dílečky, no to je měkký, jo, to je prostě, to se ohybá. Tak co nejostřejší ten, co nejostřejší skalpel, jo, to nejlepší. A myslím si, že už to mám všechno, ne? Už jsem udělal ty všechny tři díly, takže teďka to neměl dohromady, tady to by mělo být lehké. Tady to by mělo být takto. Mám takový dojem. Ano, sedí to? Sedí to, skvělé. Tam bude tomto a tady bude taky toto, jo, okay. Tak tady to bude easy, tady to bude rychlovka. Tady si nebudu hledat ani nějaký referenční fotky, jen si to tady namatlám žlutým lepidlem, to znamená tím deluxem, abych měl čas si to poladit. Přiložím, ono mi to lehce chytlo, doufám, že to mám na prstu, ty vole, mám prsty zablitý od toho sekundáku. A pěkně si to tady srovnám, jo. Chybí mi tady tak milimetr, ty vole, je to kratší, než by to muselo být.
nějaký chlup. Tak, a když to mám jako takhle fixlý, ty dva dílky, tak si tím douxem, tak si to vždycky ještě urychlím, to schnutí tím SBčkem, jo, že si to ještě takhle přejdu ty spoje SBčkem, ono se urychlí to schnutí. A už to takhle sešteluju a nechám to tak bejt. Fajn. Teď tam dám další dílek. Ten patří sem. A nevím přesně jak teda, ale... Ten by měl patřit nějak... To se mi nezdá, ty vole. To se mi nezdá, to bylo asi obráceně. Obráceně a... Počkej, kámo, vole. 57, já jsem určitě vytáhl jiný, ty vole. To se mi nezdá. Ne, mám 57. Tak jsem z toho jelen, ty vole, nebo srna. Vyjmenovaný slova po X, ty vole, ale jako je pravda, jasně, že jsme byli. Na něco ne, na Messenger. Tuže, vole, prostě já... Vyjmenovaný slova po... Je pravda, že třeba vyjmenovaný slova bych už prostě dohromady nedal, to už si vlastně nepamatuju, vole. Ale je to vždycky prdel v hospodě, jo, to vykládat. To si vždycky zasměju, vole. Vždycky jsem, vole, jsme jako trošku unavení, že jo, společensky, tak to jdem vymýšlet, nebo jdem to dávat dohromady. A je to legrace, vole. Jo, to má být takto, jo. OK, no, já zase nevím, kurva, vole, v jakém úhlu to tam má být, jo. To je fajn, on to tady je nakreslený. Přepnu scénu, vole, asi. Tak, ono to tady je nakreslený tady. Je to vidět. To není vidět, vole. Tady, třeba tady, vole, jo. Toto sem, ale už tam není jako ten úhel, v jakém to má držet, jo. Zkusím podívat tady někde, kde to řeší dál. Že tady jsou pak takový od ruky, takový ty drafty, ty vole, já to vidím hovno, vole, takže nevím, vole. Takže si musím asi... Ty vole, Lumi, už si mě do prdele s těma pánečkama, vole. Pozri víc videí, vole. Já se to pak pustím před spaním, ty vole, budu mít hlad, tak si to pustím, vole. Jak se dělá, vole, topinka, vole, co to bylo, vole. Tak já tady mám čas, jestli to pochopíš, věď. Takže... Dám si sem lepidlo. A dám to tam. Jo, aha, ty vole, a ono to tady má být, to takhle to má být. Tady to sedne do toho domečku, takže takhle to má být, super. Tak je to vyřešený. Takže takhle. No tam na to je ten ještě jeden domeček, tak je to v pohodě. Takže mám úhel správně, je to v pohodě. Dobrý, super. Přejdu na nohu číslo 2. Takže zase, jdu počkat, mi tam ještě chybí ta hadice, ty vole. Ještě tam musím dát toto. Ty vole. Hádám, že to byl Leošek, vole. Leošek se s tím nesere, ty vole. Leošek právě, vole, vyřadil, vole, toho, vole, topinkáčka, vole, nebo jak se jmenoval, Lumi, vole, Lumi, který umí dělat, vole, chleba ve vajíčku, vole. Tak nás opustil, vole. Ach jo. Tak, vole, dobrý, vole, dost srandy, vole. Co s tímhle? Teďka musím teda vymyslet. Jak tam pasuje tady ta hadička. Tady je ten kloub, to si myslím, že bude tady chycený, tady, jo, jasně, a dolů, vole, někam přiložit, jasně, OK. Co Michal, vole, to mu dal, kdo mu dal ten band, ty vole? Nebo co Michal, ty vole, nechápu.
Jsem chtěl vidět, vole, jak se dělají topinky, vole. To je šílenec, vole. Pozri na můj kanál. Ale mrkněte se na to, jo, pálcekem, vole. Chtěl bych se to poslechnout, to komentuje. Má to pěkně udělaný, ale jako, se vlastně, jako, má to pěkně udělaný, vole, ne, že ne, vole. Jsem se díval na ty vajíčka, ale má jsem to jen prolítl, že jo, vole. A pokud nevíte, jak se dělají ty vajíčka, tak jako on vám to řekne, umí, vole. Tak, to se mi nějak upřímně nezdá, teda takhle. Tohle asi nedává smysl, že? Mrkněte na to, ty vole, takhle. Tady to jsem čekal, že bude přilepený tarnic k tomu. Nějak jako takto. Takhle jsem si, jo, takhle to jo. Ale zároveň jsem si myslel, že to bude napojený ještě takto. Tady jako je fajn, oni ti ukážou, jo, jako tohle sem, vle, tohle sem, jasně, ale jako, co s tím kurva dál, ty vole, to má vyset, jako, nebo jak to tam má být udělaný? Asi jo, ty vole. Tak to asi fakt má vyset, vle, takže to, já se potom, já to nazvím takhle, do stabilizované polohy, protože tady na to takový chlívek je, a vychází to přesně na tuhle tu hadičku. Takhle prostě mi to čumí jako dolů, já si tím nejsem úplně upřímně jistý. Dejím tady nahoru na chatu z Denda Kozelsky, protože vím, že... Proč Michal zabitý? Aha. A protože on ho staví taky, takže by mohl poradit. Tak Zdendo, jestli tady seš, tyjo, tak bych byl rád, kdyby ses mi ozval a řekl mi, jestli to mám dobře nebo ne. Tady tu hadici na tom podvozku. Já se zkusím podívat ještě na fotky, jak to vypadá tam. Na ty zadní kola, protože to mám tady otevřený, aha, tady zrovna vidím, že já tam tu hadici kurník nevidím, no, nebo jako tohle je ono, a to tam asi nebude nikde. Ono to pak bude jako, že takhle na tom ležet, počkej, to zkusím přechytit, takhle. Takhle to bude dozadu, a já jsem si právě myslel, že jak tady to končí, ono to je takový seřízlý, jo, že to bude pasovat semka. Ale asi ne, vole. Ale tady to je dobře vidět, jo, jakož to. Ještě tak malinký krystepad. Jo hovno, 6000 na 3000, to by mi mohlo stačit, vole. No, tak to asi vede někam do temnoty, ty vole, no. Mám to dobře nalepený? Nemám, ty vole. Aha, a já jsem na to už přišel, no to mám totiž takhle. Nebo ne? Mám to blbě, vole, hoši, vole. Mám to blbě, mám to mít tady takhle, ne? Ale to má být až tady, ty vole. Ne. Jo, ne, takhle, hele, vole. Jo, takhle, jasně. Tady, takhle. Takhle, dozadu, a pak to drží, jo. Takže tak jsem to měl blbě. Ty vole, ještě jsem se to podíval, vole. Takže takhle to má být. Tady takhle, to pí. Jednou a líp. Teď jsem si to chytl jak chobot, ty bogo. Teď jsem si to chytl jak chobot. Dobrý. Trošku si to fixnu, jen takhle chce. A pohnu si s ním pak. Po psích. Takhle. Jo. OK. A tady tím pádem mi to se mi to spojí tady hlens, což je OK. Tady si to takhle chytnu.
A jdu ztracená, vole. Super. Tak fajn. Tady si mi to trošku hnulo, tak si to opravím. Tak jo. Takže takhle to má být. První pokus nevyšel, druhý by byl lepší. Trošku se mi to ještě vytáčí, sakryš, tyjo. Bych to potřeboval tady se ještě trošku poladit. Ještě už asi... prčic. To už možná asi přeháním zbytečně. To není úplně až nutné to takhle hrotit. Je mi to zase tady vadí skrz toto, ty vole. No, ale to je jedno. Jo, tady mi to trošku vadí. Tam se... takto. Ach jo, nevím, co mám řešit, jo, takovou blbost, ty vole, ale... Si tady chvilku přidržím. Třeba nějaký urychlovač, vole, urychlovač schnutí. Akcelerátor nějaký. Asi dobrý, ty vole, nebudu řešit. OK, jedna noha je, vole, druhá druhou, vole. Tak, přehodím zpátky toto. A vystřihnu si další dílky. Udělám další nohu, ty vole, to jsem toho dneska fakt jako vůbec nic neudělal, ty vole. Vůbec nic. Tady to je co? 56 mám, 46. 54, to je toto. A 24, to bylo to kolínko, a to tady. To je fakt, no. Jo, ale jako, myslím si, že teďka už to sedí, no. Je tam trošku problém, je to trošku vytočený. Ale, jako dobrý, je to dobrý. Aj. Tady dobrý. Jo, počkej, vlastně to je ono. No, takhle to sedí dobře, ale když se podívám takhle z boku, tak je to lehce vytočený ven, jo, jako lehce. Protože mi tady vadí tady ten šroub, tady ten černý šroub mi tam vadí u toho, ale jinak jako v pohodě. No ale to ještě poladím. Takhle si to přidržím a počkám chvilku, až to uschne. A uvidíme, jak to dopadne, no, tyjo, ale už to drží. A ještě se to hejbe, vole, šmejt, vole, počkej, ještě, vole. Ještě chviličku. Vím, že jsou akcelerátory na vteřináky. Hodilo by se něco na rozpouštěč. Tak fajn, dobrý, kašle na to, to bude v pořádku.
Udělám toto. Zase to očistím, to je pohodička, ale tohle je pohodička. Já jsem právě původně dneska v těch noh nechtěl, jo, protože jsem nějak tušil, že to bude taková pakárna, ale prostě ty vole, jako to se nájde dělat, to je. Je to sport. Ty vole, tamka, vole, tamka dělá dobrý modely, ale mě fakt jako čím dál tím víc vadí, že to je fakt jako skládačka, ty vole, to už jako... Mají to tak precizně udělaný, to nemůžu říct, že ne, jo, ty vole, že tam podatě, ty vole, to už je vystříháš a zasvakneš to dohromady, vole. Hele, to jsme se teďka bavili s někým, že tamka nikdy nikomu nenechala udělat přebal, že, ty vole, nebo víte o něco, o něčem, o nějaký firmě, příklad jako Airfix, Revel a teda Zvezda, co mají přebaly tamky? Protože jako mi se fakt zdá, že tamka nikdy nedovolí svoje modely jako přebalovat, ty jo. Já jsem to sem nikdy neviděl, ty, aby tamka nechala přebal, ale možná se pletu a zajímalo by mě, jestli to je pravda nebo ne, ty jo. Tak jestli máte nějaký názor nebo něco, jestli o to víte. Jo. Nevím o tom, no. Já si taky myslím právě, že tamka to nedovoluje, tyjo, nebo nedělá, tyjo. Což jako chápu, že jo, protože jsou známí tím, že to dělají prostě precizně, dělají si s tím práci, tak nechtějí, aby si na nich vezl někdo jiný, což úplně beru. A líbí se mi to možná i, hala, člověče. Možná se mi to fakt i líbí. Takže s tím souhlasím. A jinak, jak si Vláďo říkal, pro začátečníky dobrý, ta tamka, hele, já si myslím, že jo, určitě. A hlavně si myslím, že to je i vhodný pro takový ty modeláře, co prostě na to nemají čas, jo. Prostě takový, že hele, chci modelovat, ale nemůžu tomu dát prostě týden, nebo já nevím, měsíc, jo. Takže vlastně on ti to strašně usnadně, jo, že ti tam prostě dají dílky už skoro hotový, že jo, ty to jen zacvakáš, nabarví si to. To je pravda, jako, určitě jo, určitě to je fajn. Nemáš čas, tak si kup tamku, ty vole. Nebudeš myslet žádný sraní. Jako jo, modely dělají dobrý, že jo, ty logo, pěkný. Akorát mě prostě mrzí, už je, prostě, že už to fakt jako se sklání k tomu legu, no, že to už je fakt tak, až tak možná moc jednoduchý, ale jak říkám, někomu to určitě věřím, že to musí vyhovovat, když na to nemá tolik času, kolik by potřeboval, takže to prostě jen takhle nasekáš a to ono. A Rostě, 29.2. bude vybírání našeho modelu na výzvu, hele, Rostě nebude, protože už bylo dnes, dneska to bylo začátku a pro březen se vylosová loď, jo. To znamená, že jestli chceš zúčastnit, tak si sežeň loď, nebo pokud máš doma, že jo, to je jedno. A půjdu se potom od března do toho. A 29. nebo 1. 1. je neděle, jo. Tak je uzávěrka právě na ten únor. Takže v neděli při vysílání ukončíme to, ukončím ten měsíc. A následující týden se bude nějak hlasovat, už mám skoro připravený, ještě to není úplně doladěný, ale mám to týden, takže to snad dám dohromady. A vybereme vítěze, který získal odznáček, ty vole. Modelář, pan modelář, vole, pan modelář měsíce února. Ivo přesně, Ivo jakože nějak jako potvrzuje tu mou domněnku. A myslím si, že i to je prostě potřeba. Jo, že to je prostě, to je cílej prostě na modeláře, co na to nemají čas, mají pěkný modely, ty logo. I když ty barvy jejich, ty vole, z toho bych se posral. Nebo barvy jsou v pohodě, ale mě nebaví prostě míchat tady 60krát, vole, nějakých ty odstíny.
Já vždycky si dělám na modelářský videa, tak oni se samozřejmě tam ty barvy hodně používají, nebo používali, jo, teď jsem, je pravda, že jsem to dlouho neviděl, ale jako to nic neznamená. A vždycky, vole, 10% vole tohle, 20% toho, vole, 50% toho a ty jo, 30% toho, vole, to smíchej to dohromady, vole, a máš jí, vole. To mě jedině strašně mrzí, no, že těch ostínů máš sakra málo, ty jo. Tak, opracováno a jdu to zkompletovat. Nohu mám hýr. Teď už to bude rychlovka, protože jsem zkušenej. Takže zase vezmu Deluxe. Potřu. Přiložím. Ono se to chytne. Poladím. Tady to sedí líp, ty vole, to zdá se mi. A než to mám všechno zkontrolovaný, tak to ještě takhle. Teď jsem si tam toho nakydal, ty vole. Tak si tam dám ještě takhle černý lepidýlko. Zkontroluju, jestli všechno sedí tak, jak má. Protože jo, a chvilku to nechám, že jsem tam nalil lepidla úplně nesmyslně moc. To chvilku nechám. Nazdar Máro, čau. Výzva super, to si připravím basic kit od Airfixu, mistr Cvok. No jasně, vole. Hele, je to úplně jedno. Prostě musíš dělat dohromady loď. Já jsem přemýšlel, já ten vrtulník jsem popravdě nestihl, jo. Nebo tak, přepnu se, nebo co, nevím, můžete dívat. A ten vrtulník jsem si připravoval. Měl jsem vybraný tři modely, byl to ten banán, co staví Láďa. Pak jsem měl Mešáka, toho, jak se to jmenuje, UH, něco, ty Sioux, vole. To letadlo z toho seriálu, vrtulník z toho seriálu Meš. A pak jsem měl ještě od Akremky toho Little Birda. A furt jsem si nějak rozhodoval, co postavím, abych to měl rychle, protože to nemám moc času. Až jsem se tak rozhodl, že jsem se nakonec rozhodl, že to ani stavět nebudu. Takže já tuhle výzvu jsem vynechal, i když jako... Jo, takže... Ne, ale to je Black Hawk, UH66 nebo 64. Tady to je... ten Sioux, ty vole, taky Bell, vole, Bell něco, ty, ale nevím, neznám se v tom. Takže vrtulníka bohužel nebudu dělat, ale lodičku tu si slopím a vidím to na ponorku, upřímně, vole. Obět to lepidlem a hotovo, vole. A když budu dělat ponorku, no, nechte se překvapit, a tam něco vyšperkuju, vole. A vyhraju to sám a dám cenu sám sobě, vole. Víš, takový ten, jak vždycky to převáželi na těch lyžích, jak tam jsou takový ty lyže, tak tam měli vždycky ty lehátka s těma raněnýma, že jo? Takový zmešeno, víš jak. Určitě víš. Tak jo, jdu tam fláknout dílek číslo 2, to bude takto. Ano. Jo, Bell H13. Možná je to ono. Možná je to. Já vím, že se to jmenuje Bell a vím, že to má nějakou jako přezdívku Sioux, ale no, domnívám se spíš, jako nechci zase tady tvrdit, že to vím na 100%, ale domnívám se tak. Tak, super. Tak, tohle drží. A teď k tomu dám tu hadici, kterou už vím, jak dát, jo, takže jsem v pohodě, jsem vykrytej. Ty vole, teďka jsem úplně nějaký vykolejený, ty vole, jak on to tam má být? Já jsem snad, jo, tady takhle, dobrý. A tam má být takto. Takže takhle to vezmu. Takhle sem, takhle sem, takhle sem, OK. Takže tady si dám lepidlo, tady. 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 Aj. Oulala, ještě, že to mám to pomalý, ty vole, pidílko. Tak, je to tam.
dorazí do prčic a teďka já jsem si tady s tím hnul. Dobrý. Musím si dát pozor, kam dávám prsty, ty vole. Ty vole, to je nějaký divný. Jo, tamhle, jasně, dobrý. Tady dobrý, tady dobrý. A tady, vole, tam jsem. Postřeh jako rys, vole. No, teď už to bylo pomalejší, ty vole. Tak, teďka to mám trošku vohlý, ty vogo, protože jsem si to asi zmáčkl moc. Klinky se tam kurva chytit, abych se tam... To... Tak já nevím, vole, jako... Co se tady děje, vole? Do prčic. Tak a takhle. Já si to musím nechat kousknout, vlastně tady. Ty to vyhrát nemůžeš, byl bys ve střetu zájmu. Ty vole, tady v téhle republice někdo řeší střet zájmu, Leošku, ty vole. Já jsem svoji firmu jsem dal do svěřenských fondů, vole, to vůbec není moje firma, vlastně nemám nic společného, vole. Myslím si, že vole, v Čechách střet zájmu nic neznamená, ty vole. V kolik můžu zítra zavolat, potřeba bych sem se poradit. Marek, klidně napiš teďka, Marku, vole. Klidně napiš teď, jestli chceš, jestli ti nevadí, že bychom to probrali tady v živáku, tak to klidně napiš dotaz, ale úplně v pohodě. A nebo mi napiš e-mail, obchod zavináč MMA modely, anebo zítra zavolej klidně v 11, v 12, nějak tak, jo. Ještě to nedám na mostě, vole. To jo, ty vogo. Ale už je, kolik je 22:20, ty vole, to protahu, ale kolik nás tady je, šere, pokud vidím dobře. Tak na 60. Pokud chcete ještě pokračovat, tak napište pokračuj. Pokud nechcete pokračovat, tak napište jdi spát. A uvidím, pokud ještě máte zájem, ty vole, tak ještě to můžu nechat. Klidně ještě můžu stavět, ale pokud vás už nebaví, tak se na to můžu vykašlat a stavět si dál, vole, offline. Já si jdu ještě pro pití, zatím tam napište vaše reakci. To znamená jdi spát, anebo vole pokračuj, nebo jdi spát, anebo jdi pro pití, vole. Já si jdu pro pití tak jako tak. Moment. Jo, Vláďa má zítra volno, vole. Vy pokračujte, já jdu spát. Hej, jobe, měj se, Martine, čau, díky. Tak, jo, vole. Do rána bílýho, vole. Tak, střed zájmu se probrali, vole, Ložku, jsi mi zase nasral, vole. Zase úplně mi vstoupil tlak, ty vole. Všechno to je jen kampaň, vole. Tak a teďka tam musím zase napojit tu hadičku, jo, jak jsem teďka řešil u toho předchozího, tak to musím napojit tady, vole, a to bude trošku problém, jako, protože já si zkusím lehce ten plast naleptat lepidlem, to znamená, že tohle objedu lepidlka, ono začne měknout a následně pinzetu vezmu a přiložím to tam a zkusím to tam chvilku podržet, no. A už to drží, vole, akorát je to úplně mimo, vole, mi to tady nějak nesedí, ty vole. Tak, takhle, jo, jo. Takhle. Tam se nějaký divný, vole. Pokračuji spánku.
Tak, vole. Vypadá to dobře. Ještě si tady trošku přidám toho lepidílka. Tak to tady chvilku podržím. Jo, to je dobře. Tady co? Asi dobrý. Tady to je právě dobře celkem. Tady mi to sedí trošku. Dobrý. Dobrý. Tak, nebudu na to chmatat, dám to bokem. Tohle si zkontroluju, to je právě úplně v pohodě. Tady taky. Jo, počkej, jo, mám to celý, dobrý, a tohle semka. Ivo, hele, Ivo, čau, tu jsi asi fůčal, to je jedno. Zítra stává v 5, obych cíp, ty vole, stávat v 5. To bych naprosto chcíp. Jo. Jak to máme, 2 hodiny 14, no, tak ještě hodku dáme asi na 4 jako včera, ale hodku ještě tam pošlu do 11. Pak uvidíme, vole. Takže hoši, vole. Podvozkový nohy jsou hotový, vole. Dělal jsem to 2 hodiny, no, hodinu a půl. Dejme tomu. Jsou tady nějaké dekálky, pak jsou tady samozřejmě ještě rezinový kola. To teďka vůbec řešit nebudu, to tam dám na finále. A posouvám se na další stránku. A to jsou ty klapky. Tady si myslím, že to bude trošku zábavnější. Já budu řešit teda... Jak to tady? Flaps up. To nebudu řešit a dám flaps down, jo, to znamená stažený klapky. Vypadá to, že to je všechno jako easy peasy, vole. K34, K35, vole, cože ty vole, cože? No doufám, že mi to dojde, až na to budu čumět, vole. 30, 34, co to do prdele je, vole? Co to je za písmenka tady, za čísílka? Já tomu vůbec nerozumím. Jo, aha, hle. Jo, aha. To bude složitý, ty vogo, to bude složitý zase křížovka vlastně tohle, ty vole. 35, 34 země, třeba 30. Ty vole, to bude složitý tohle, hoši pánové, vole. To bude složitý, vole. Tam je moc písmenek a čísílek, ty vole, to bude složitý, ale pak už je konec, vole, takže pohodička. A jdem na to, vole. Je super, no hovno, vole, to ještě musím najít rámeček číslo B, teda písmeno B. Já stávám 5 hodin každý den, abych stačil ještě před školou za modelařit, vole, Martin, to si děláš prdel, Martine, ty vole. Ty vogo, a Wortiner chodí 6.30 a končí 10 večer, ty. A ty máš ale, to máš nějaký ty střídavý, jak se to jmenuje, dlouhý, krátkej, ne? V té kuchyni. Tam asi nejseš každý den, ne? Nebo jo, ty vole, to by mě jeblo, vole. Queen Mary, Paul Procházka vybral, drsný, to je ten parník, že jo, ano, jem. Tak, přátelé, vole, já si jdu najít rámeček číslo písmeno B, ty vole, ti mi furt neříkám. Kde to mám, tyjo, tady. Tak, kde je nějaký písmenko, vole? Ačko. Dčko, Ečko, Cčko. Kde je to Bčko, vole?
E, C, tady ne. Musí být toto. Ačku. Tak kurva vole. Bčku. Nic ne... Jo, to jsou ty... Jo, jasně, chápu. OK. OK. A tamhle, jo, jo, už to vidím. Jsem v obraze. Tak jo. Ah, takže já dám dohromady ty klapky. Prvně dám ten mechanismus dohromady. K42, K41. A to musím vždycky dělat dvakrát, že? Na levý a na pravý. Mám dojem. Tohle si nechám tady, vole. A tohle si vezmu sem. Tak, káčko, vole. Ty vole, to je složitý, ty vole. To je složitý. Tak jo, hlavně postupně, vole, nezblázním se z toho. Takže 41, 42, to je jasný. A jo, a tak, 35, 36, to je z dvou dílů, jasně, a zeprvá doleva. OK. To bych mohl zvládnout. Tak jo, jdeme na to. Takže K42 a 41. Tak hledám, vole. 42, vidím 45, vidím, vole, 47, 48, vole. 41, 42, vidím. Ty vole, tam je plno takových těch kokotinek, ale tak to jsem zvládnu. Přepnu scénu. Přepnu scénu, vole. Takže postupně postupuju postupem. 42. Si to musím, to znamená 42 je asi jako první levo pravo, to je asi jedno, že? Levá pravá. Ne, není to jedno, ty vole. Já nevím, která má být venku, která vnitř. No to je jedno, tak tady to dám na jednu stranu. Tu druhou na druhou stranu. Jedna bude vpravo, druhá vlevo, ale vůbec nevím, která bude kde. 41, 42 mám. K4, K35. 4 teď mě tady, na začátku. 4 mám. Sem, pětku dám teda na druhou stranu. Tak. A 35, 36. To bude někde tady dole. 35, 36 tady. Česka to bude tady a 35 to bude tady, pak tam je 37, 40, to bude tady hlens, 37, čtyřicítka. A 33, 34. To jsou here. Třicetčtyřka. Má být tady. A 30, 33. Má být vedle. Tak. To by bylo. Teď to budu muset tady... Ostraváček, co je za výrobce ty F18, ale je to, jo, je to přibal, to ukážu, vole, jo. Ti ukážu, co to je za zvíře. Je to toto, je to přibal Eduarda, teda Hasegavy od Eduarda, jo. Teďka nevím, odkud jsem vzal toto, ale myslím si, že tady z té pravé stránky.
Takže tam zase očišťovat, ty logo. To bude zase řehole, ty vole. To bude zase řehole. Tady takový ty spoje, vole, kam se nedá dostat, ty vole. To fakt jako nemám moc rád. Precizně. Zatím to jen oštípu, pak to vezmu skalpelem, jo, takže prvně nebo češťu to teda rovnou celý, ale to budu řešit až následně, protože to takhle přejdu tím, odstřihám ty nepotřebné odlitky, přelitky, ale dolitky. Ostraváček přemýšlí o další stavnici a chtěl by opět letat, jaký mám na to názor, na kvalitu, když už to stavím. Hele, já si myslím, že to je úplně v pohodě. Je tam nějaký tmelení, když se podíváš na včerejší živák, když si rozbalíš tady ten kanál, tak tam je potom včerejší živák, tak tam jsem celkem hodně tmelil, ale bylo to jen kvůli tomu, že to chci mít fakt jako precizní, jo. Sedí to všechno v pohodě, je v tom rezinová kabinka, teda kabinka, pardon, sedačka pilota. A jsou k tomu rezinový kola, jsou k tomu nějaký lepty na interiér a exteriér ve formě takových těch pozičních světel, takový ty, to jsou takový ty žlutý, světle žlutý, pastelově žlutý, takový ty obdelníčky, co tam bylo letadle, to jsou všechno v leptech. Myslím si, že úplně v pohodě, mají tam hezký kamufláže celkem, i když já si budu dát jinou úplně, ale tak jako má to tam pěkný, ne takový, který bych si dal já, ale protože mi se nelíbí takový ty strašně strakatý. Ale má to hezky udělaný. A stavnice úplně v pohodě. Všechno sedí, zatím žádný problém tam nebyl, pokud se nemailím. Takže stavnice úplně v pohodě. Jako je dobrá, je dobrá. Má to nějaký muchy, všechno má nějaký muchy. Tady třeba ty odlitky, jo, těch tam je takových celkem dost. Ale není to žádný, jako, dá se to v pohodě očistit, jo, není to prostě nic strašného. Ale to si myslím, že asi normálně u všech stavnicí. Jo, tady takový ty kolečka, to mě úplně vždycky sere, vole, třeba dragoni jsou v tom úplně experti, ale je to skrz to, že pak to prostě líp odlije, že tam máš vlastně víc těch vstupů toho plastu, že do toho, do té formy. Takže se to musíš takhle zbavovat, ale jako úplně v pohodě. Je to pěkná stavnice, musím říct. Kyber, vole, co tady řešíš s tím e-mailem, tyba, no, já nevím, já jsem to já jako neskoumám, nebo nevím, neřešil jsem, ale jinak je to přesně ten e-mail, který jsem někomu říkal, je to můj e-mail. Takže si, ale nevím, co se děje, já jsem říkal fakt komunity, mimo. Ještě nějaké dva dílky a bude to hrubě očištěné. Ty vole, rostu ty, když prskávám, drsný. Mezi kusy, mezi sedačkou a modelem, přesně, vole, přesně. To ti podepíšu. Tak jo, vole. Rosťo, tak nám ji pak nafoť, vole. Vstoupni si k ní a pošli nám to, ať si s ní fotíš a pošli nám to, ať ti to můžem učíhnout, vole.
Tak opět samozřejmě tady jsou zase ty liney, takže to musím zase takhle seškrabat. Jo a sakra, tady mi ještě chybí toto. To nevím, zda se tam dostáhnu. Super. Teďka kurva zase nevím, vole. 5? 4, takže jsem. 2100 za tu F18. Jo, jo, je to drahý, no, tyjo, je to drahý. To je tím rezinem, no, prostě, vole. Jak máš ty stavnici rezina lepty, tak je to prostě masný, no. Hlavně když je to tak drahý, tyvo, tak to prostě nechce člověk hnedka skurvit, tyvo, takže si dává prostě aspoň větší pozor. Tady ty vole, opět jsou samozřejmě zase ty díry po těch vyhazovacích, kurva. Malý, nepatrný, ale jsou tam. To si budu muset taky poladit ještě zase tím sekundákem. Nebo tím tmelem z toho sekundáku. Protože to musí být luxus tohle, to musí být luxus. Jo, a tohle píchá ty vole. Ty vole, jinak dneska fouká jako prase. A ty vole, kdo to tam psal teďka? Harley, vole, kdo to byl, ty vole? Tady. Kyberprostor, že by dal, ale že budu si koupit novou baterku do Harley za čtvrku. To je slušný. Já teďka mimo jiné, ty vole, mám problém s autem, že se mi samovolně vypínají zadní světla, ne? Takový ty červený, jo. Prostě jedu, svítí to, nebo na startu svítí to vždycky, jo. Pak jedu a v noci na mě začnou blikat lidi na dálnici, tak třeba sjedu k benzínce, že jo, mrknu a světla mi nesvítějí, ty vole, jo. Tak to tím kolečkem zapínám světla, vždycky zapnu, vypnu, zapnu, vypnu, zapnu, vypnu a zase to svítí. A po chvíli se to zase vypne, nebo nevím po jaký chvíli, jo, ale prostě třeba se to zase vypne, jo, tyjo. Nebo když vypnu motor a nastartuju, tak se zase rozsvítí. A prostě samovolně se mi vypínají zadní světla, tyjo, nechápu proč, ty vole. Tak jsem to vezl na opravu, protože jsem dostal pokutu za to, tyjo, že mi nesvítí světla. Tak jsem dostal za 200 na 6 od dálničáků, takže říkám, jo, pohoda, to beru, vole. Dal jsem to do servisu, týpek mi vyměnil spínač a řekl jako, že v pohodě, jo. Já jsem říkal, ty vole, spínačem, no dobrý, no, tak. Takže jo, tak jsem mu to zaplatil, nebo respektive, vole, on že mi vymění ty světla, a nakonec mi vyměnil půlku auta, že jo, to je logicky, každý mechanik, ty vole. Vyměnil mi baterku taky, ty vole, jsem za 3 litry, ty vole, kolik stála, ty jo. Pak ještě nějaký věcičky mi tam poladil. A ten spínač, no. A takže víceméně jako mi to úplně všechno k hovnu, protože mi ty světla stejně stále vypínají, tyjo. Nevím proč, tyjo. Zkus očistit kostru vzadu u světel. Ale jo, cvoku, to jsem se nesmál tobě. A
Já vůbec nevím, co to kostra u Svitolina, ale já se v autech naprosto nevyznám, naprosto jo, naprosto se v tom nevyznám, tyjo, vůbec, jako já to umím zapnout, vole, nebo takhle, umím to nastartovat a jet, jo, to s tím jsem v pohodě, a jinak se v autech vůbec nevyznám, takže vůbec nevím, co to je kostra, vole, u Svitolina, to fakt nevím, tyjo. Ale strašně mi to sere, proto se bojím, nebo bojím, vole, nechci jít moc v noci, protože já vím i, že já třeba kolikrát si už pouštím mlhovky, jo, vole, třeba když, nejlepší to je, když kčije, jo, tak si prostě pustím mlhovku. Sice jako viditelnost je v pohodě, ale prostě jsem aspoň vykrtý, že mi aspoň cítí ta mlhovka, jo. Ale třeba v úplný tmě, to věřím, že to musí být i pro ty lidi, co jdou za mnou, jo. Že to musí být prostě nepříjemný, protože vlastně tam nevidějí nic, že jo. Jako možná potom odrazky, že když už jsou blízko a svítí na mě, tak vidí nějaký odraz v mých odrazkách u auta, ale jinak jako to musí být strašně nepříjemný, je nebezpečný hlavně, jo. Tak nechci jít v noci, no je to prostě komplikovaný, ale. Je to takový na hovno, no. Nevím, co s tím. A to asi, ale víš co, ty vole, to je možná bude nejlepší, prostě s tím jít do autorizáku, ty vole, nechat ten to tam, ať to prostě pořešej, ty vole, a oni to vyřešejí, protože tady ty, takový ty, nic proti jako živnostníkům, že jo, samozřejmě, ale ty vole, on ti to udělá bez papíru, že jo, nemá žádnou záruku, nic, ty vole, a v podstatě to je, bys tam nebyl, ty vole, jo. To je fakt na hovno, takže se to musím k tomu dostat, ty jo. Hodím to do toho autorizáku a seru na to, ty vole. Jau, kurva, to píchá, ty vole. Ano, no, no, no. To je právě ono, no, ty vole, že prostě pokusím, no, on, víš co, ty vole, tam je no to, že ty to prostě nastartuješ a v 99% ty světla svítěj. By se v podstatě, možná ve 100% ty světla prostě svítěj, takže on tam vymění spínač, ty vole, nastartuje to, vyjde z auta, jde sem rychle dozadu a ty světla svítí, že jo, no tak jako řekne OK, vyřešeno, nebo to chvilku nechá bět, jo, a, nebo jet, no jako nastartovaný, že jo. A prostě to svítí, viď, on se to strašně špatně odladí tady toto, protože to je fakt jako extrémně náhodný, jo. Dneska jsem třeba jel po dálnici, ani večer, že jo, asi nevím kolik, v 6 hodin, a nikdo po mně nesvítil, jo, nikdo po mně neblikal nic a přijel jsem domů, mrknu dozadu, že jo, nejsem vypl motor a svítilo to, jo. Ale třeba, nevím, ve čtvrtek po mě svítili, že oblikali. Je to prostě na hovno, ty vogo. Je to taky fakt jako závada na hovno, no. Protože to bude fakt jako velice těžce odladit, ty jo. Jsem si pojel na net, jestli to nikdo taky neřešil. Ale mám tu oktávku, ty vole, tu turku, 1.9, a je to nějaká rok výroby 2010, myslím, 2010 asi, ty jo, 1.9.
Mám to a 76 kW, jo, nebo nějak tak, ty vole, si myslím, 77, 70, nevím, nějak tak, něco přes 70. To možná to přesto najdete, ty vole. Jo, počkej, jestli to je teda na mě ta otázka, vole, teda co mám za auto. Roste má skány, vole. Motorka. Počkej, vole, tady pan Sovok mi něco radí, vole, tak počkej, já si tady zaroluju, ty jo. Takže na zadních světlech máš svazek kabelů, jo, který se zbíhají do jednoho bodu, který je přišroubovaný na karosérii. Aha. Buď v klidu, počkej, vole. Barva je buď černá, hnědá nebo šedivá, OK. To uvidíš hned vedle těch světel. A dobrý, a cvoku, co s tím mám dělat teda? Když to najdu, tak co s tím pak mám dělat? Zkus očistit kostru. Jo, kostru vzadu u světel, jasně. Jo. Takže je možné, že tam je třeba nějak odizolovaný, nebo něco, že to je nějaký, vole, porouchaný. Takže, a počkej, jo. Tak já tam vím, že když otevřu kufr, tak tam mám takový ty vrátka, že jo. Otevřu takový ty vrátka v tom čelounění, nebo co to je. A tam něco takového je, no, protože tam mám hozený, vole, nějakou lékárničku, nebo něco tam mám hozenýho, vole. Tak, to se mrknu zítra, no. A co, jak by to mělo vypadat teda? Nebo měl by tam být bordel teda, jo, nějaký, nebo něco. Se na to mrknu, vole. Tak, tady to mám připravený, tak teďka dám nějak tady ty dva kousky k sobě, to by asi neměl být nějaký extra velký problém. Kostra u Octavie je pod tepecem v kufru a je hnědá. Ty vole, šámoši, vůbec něco, to je kostra, ty vole, jako. Já jsem v tom naprosto, jako, naprosto nepolíbený, ty vole. Mě dali auto a jezdí, vole, tak jsem jel, vole. Uzemnění polů. OK. Hele, mrknu na to, ty vole, já to nafotím, vole, hodím to tam na Discord a řekněte mi, co s tím mám dělat, opravíme to spolu, vole. Já jsem tohle, jako v autech, ty vole, to jsem jako úplnej, vole, prostě uživatel, vole, uživatel, vole. Umím tam dát naftu, ty vole, umím měnit, vole, světla, to jo, takový ty věcičky. Ale jinak, ty vole. Jo, hoši, vole, a to mi ještě můžete poradit, když jsme teda u těch aut. Ženská si koupila autorádio do fábky a má tam nějaký starý. Není to originální, ale má tam prostě nějaký starý. A ona potřebuje, nebo řeší, že ona potřebuje takový ty plíšky strčit do toho rádia a vytáhnout to rádio, jo. Ale ona ty plíšky už nemá, vole, jo. Takový ty, ne, jak se to jmenuje, jo, to se omlouvám, ale to jsou takový plechy. Zastrčit do rádia po stranách a vytáhnout to autorádio. Akorát, že má ty plechy nemá, no, nemá. A ty nový, co jsou u toho nového autorádia, ty tam nepasují, jo. A tak co se v tom případě dělá? To by mě ještě taky zajímalo. Já jsem si myslel, no, že toto. Má paní říká, že to jdu pořešit, říkám, ty, to jsem v životě nedělal, vole, ale tak jako proč ne? A pak jsme vlastně hnedka skončili na tom, no, že to. Jsem říkal, no. Z jiného plechu. Já nevím, jak mají být velký, já nevím ani rozměr a ty vole. Nevím, jestli to třeba tam nemají být nějaký chlívky, jo, nebo nějaký domečky, do kterých to pak zacvakne se v tom,
tom rádiu a já to dovezu asi do servisu, každopádně díky. A na ty světla jsem mrknu, no a to jsou prostě fakt jako poruchy na vyliš prdel, tady toto ty vole. Odlehčovací kontakt X, tak to může být vole tažný. Ty jo, no to tam mám, nebo jako, to asi, asi jasný, že jo. Ale, já nevím co s tím, no ty jo, to fakt dovezu, v týdnu to vezmu do toho autorizáku a seru na to, tam kluci pořeší, se v tom vyznají, vole, a teď přece ty vole, já jsem, a sakryš, ty Hugo mi chybí. A ne, ty vole, panika, vole. 1, 2, 3, 4, dobrý, vole. To mi nějak napadlo, vole, dá tam svíčky, vole. Ach, jo. Tak jo, hoši, mám to hotový. Tak přemýšlím, jestli to mám dát už na ty, jestli tam ty klapky mám dát nebo ne, ty vole, musel to vysrat to udělat to jindy, vole. Já to budu se ještě nějak přebrousit. Kolik je? 45. Asi se to už vysedem dneska, ty vole. Já si to dám tady do toho, do krabičky. Od svačiny. Za kůry, vole. No, jasně no, jak píše Jirka, že to tam odvezu to, a nebudu to řešit, ty vogo. Odvezu to do toho autorizáku. Si to asi, ty věci si asi vezmou, ale nedá se nic dělat, no, protože jako stejně, vole, stejně ty, vole, ty prachy by mi to stály, bych to nechával 8. To je jak, vole, já a klimatizace, hoši, to byste se taky zasmáli, ty vole. 3 nebo 4 roky mi nefunguje klimatizace a už jsem za to dal, ty vole, řekl bych, nevím, ty vole, 20, 30 tisíc možná a furt mi nejde, vole. Protože to vždycky odnesu k nějakému, vole, kámošovi, který, vole, mi někdo doporučí, že je fakt dost dobrý a že mi to opraví. Tak mi všichni jen vyměňují, vole, klimošku, všichni mi vyměňují vždycky půlku auta, že mimo jiné, že si všimnou, a tamhle máš, vole, brzdový destičky, vole, kotouče. Vždycky všechno vyměňují, vole, já to zaplatím, klimatizace mi jde týden, vole, a pak zase nic, jo. Ty pičo, mi se byla baterka. V kameře, tak to asi znamení, vole. Tak rovnou, když tam budu, tak jim řeknu, hoši, ať mi pořeší tu klimošku, ty vole, protože to je hrozný, vole. Jsem si už zvykl jezdit, ty vole, vítr ve vlasech, víš jak, ty vole, ale není to ono, vole, popravdě. To vždycky, vole, tenhle si za to vezme, vole, 13, vole, tenhle si vezme, vole, 10, vole, ten je levnej, vole, kámoš, vole, jo. To je v prdeli, vole, tady ti, vole, opraváři, vole. A poslední byl ještě tak dobrý, vole, že mi z toho vytáhl, vole, i tu chladnici kapalinu, řekl, ať se stavím příště. Ne, že mi sežene novou klimošku, že mi zavolá, ne. A že mi asi chce kapalina někde, říkám, ty vole, to kontroloval, ne, už ten předním, ten přepředním a všichni řekli, že v pohodě. A tenhle pak teda, jako, že mi asi teda chce někde kapalina, že tam je míň. A že mi ji vytáhne, mimo jiné jsem mu ji zaplatil, že předtím, že mi vytáhne, ať ji nikde naleju. A že mi něco objedná, nějaký ten díl na to, ne, něco. A že se mi ozve, vole. Že se mi ozve v sobotu, nebo v neděli, nevím, vole. Bohužel, vole, už neřekl, kterou neděli, protože už je to rok a půl, vole, ještě se mi neozval, vole, jo. Takže, vole, jsem ještě přišel i o svoji kapalinu, vole. Jsem prostě skurvenej dobrák, ty vole. Neříkal, vole, auto už jedině na leasing, ty vole, a žádný sraní s tím, ty vole. Já tohle nemám, nervy, vole. Potřebuješ jezdit, věď, vole, nemůžeš, protože, vole, chci něco sere, vole. Je to boj, vole, je to boj, vole. Tady poluční opraváři, ty vole, to stojí za hovno, vole, vždycky. Všichni bez papíru, takže si ničeho nedomůžeš, vole, klasika. Je to těžký, vole. Ale koukal jsem, že poslední jsem měl kolem něj, vole, kolem toho posledního, má novou střechu na baráku, tak si může asi dobře, vole. Jsem rád, že jsem mu přispěl, vole, tašky, vole. Ah.
Lumia vole, točí video, vole, tak to bude asi nějaký pár jako rohlíku, ne? Nebo něco, vole. Já bych ti to udělal, vole, v autorizáku, vole, jestli daleko, vole. Jo, ale v pohodě, to vůbec, jako. Český servisy a autorizáky jsou počo nejhorší, protože mají své jisté, no. No, ty vole, ale jako ono to auto je dobrý, ty vole, ono to jede, vole, my se motor životě neposral, jo, ale vždycky takový ty věci kolem se serou, jo, ty světla, ty vole, ty zadní, že jo, pak co se sralo, ty vole, s časem ještě problém, ty vole, já už ani nevím, ty vole. Vlastně, jako desky, vole, no brzdový kotouče, to mění, vole, co rok, že jo, tak to je asi normální, vole, jo. Destičky taky, pak se mi tam sralo nějaký, co to bylo, ty vole, mi tam něco pípalo furt. Ty vole, pak se mi, jo, nějaký takový ten kloub, ty vole, který mi je převěšený přední kolo, takový to, v takový tý gumě, jo, to se mi taky už posralo, že to jsou vždycky takový ty věcičky, jako kolem, motor je v úplně pohodě, to jezdí jako prase, ale prostě takový to všechno kolem, to se sere, vole, vždycky opravím jedno, posere se druhý, vole, jo, ale to furt, to je prostě úplně nekonečný příběh, vole, nekonečný příběh, vole. Je to, ty vole, je to těžký, vole. Kulový čep, jo, to je možná ono, no, ty vole. Ale... Přátelé, díky moc, že jste si dívali, dneska jsme teda stihli udělat za, přesně, 2 hodiny 49 minut, kdyby tomu 50, tak jsme udělali, vole, nohy od toho, od kulečníků, a... Ne, nohy od, jak se to jmenuje, ty vole, podvozkový nohy. A připravili jsme si ty klapky, takový ty mechanismy, že jo. Příštím díle tam mrsknu klapky jako takový, přední ty brzdy, ty aerodynamický a co tam ještě je, ty vole, už ani nevím. Pak tam jsou taky ty doplňky kolem, jo, takže tam už asi na to kašlu, dám tam ty křídla a hodím to asi do surfu, no, udělám kamufláž, mezi tím, co to bude schnout, tak si připravím ty palivovky, raketky, tu drobotinu, to si tady hodím, vystřihnu, to si dám, to si pak tam lepím bokem a jdem se do finále, no, ty vole, jako už myslím si, že pár hodin, tak 10-20 hodin a je to hotový, ty vole, řekl bych. ALM60, ty vole, co, AML60, to jsem si pojel, co to zase je, ty vole, vládíku, ty vole, co to zase tady zkoušíš, ty vole, co to je, ty kráso, vole, Panhard, to vypadá hezky, ty vole, takový mini autíčko, ty vole. To vypadá pěkně, vole, podíváme si, jo, jestli to je ono, jo, vypadá hezky, ty vole, vypadá skoro jak hračka, kámo, vole, to ukážu, hodím to do chatu, mrkněte na to. Tak jo, přátelé, ještě jednou díky, že jste tady se mnou byli, bylo to super, díky moc za podporu, třeba to ještě pustím teďka někdy v týdnu, pokud ano, tak budu rád, když opět přijdete, samozřejmě se to dozvíte na Discordu a nebo vám přijde ta notifikace, pokud máte odběr, že to je logický. Takže se můžeme postavit, pokecat a do té doby se mějte pěkně. Hezký zbytek večera, dobrou noc, pokud jdete spát a zase někdy u večerního modelářského posezení. Nazdar, mějte se pěkně, vypínám. Lumity, vole, ty mi nedáš spát, vole, já se to pustím v posteli, vole, potom čus.